Dovolte, abych vás, milí diváci, přivítal na tomto diskusním večeru, který bude věnován zejména problematice předvolební, volební, jakož i povolební. Hana Orgoníková, poslankyně za ČSSD. Dobrý večer. Vladimír Mlynář, poslanec za koalici, tedy poslanec za Unii svobody, demokratickou unii, kandidující za koalici. Miroslav Beneš, místopředseda ODS. Dobrý večer. A druhý do dvojice moderátorů, Petr Holub, šéf redaktor Respektu. Já se jmenuji Pokorný a jsem z Radiožurnálu a budu se taky trochu ptát. My na začátek té dnešní debaty bychom se chtěli od něčeho odrazit. Neodrazíme se ode dna, ale odrazíme se od takového střihového biografu, který trvá asi 4 minuty, a vytknul bych před závorku, že je to taky minus 4 roky. Jak to vidím? Já se otočím na správnou stranu. Doleva. Vážení přátelé, já vám přeji krásné ráno, je právě 3 hodiny ráno, vycházíte všichni usmívavě do práce. Vítám vás v baště sociální demokracie v Čáslavi. Prosím vás, lidi, mějte rozum, nevolte nás. My už máme tolik hlasů, že bychom obsadili celou sněmovnu. Buďte trošku víc útoční a jeďte agresivnější. Jeďte opravdu i věci vysloveně programové. A SPD za to období, kdy vládne v Rakousku, vám ukázala, jak sociální demokracie je schopná pomoci lidem k lepší prosperitě. To nejsou keci. To váš místostarosta nepouští informace. Privatizoval si výpadniku jedinou. Pan místostarosta samozřejmě nesprivatizoval tuto putiku, on ji pouze dovedl k prosperitě a vidíte, jak místní občané tam velice rádi chodí a je tam nejlepší pivo v místních poměrech. Naše občanské sdružení říká, že káčá stromy, i teda káčí. Samozřejmě zajistíme zaměstnanost v tomto regionu, protože zde momentálně působí tabáková fabrika Philip Morris, tu i hned poté, co vyhrajem volby s národním. Prosím dotazy. Slíbili na začátku, o něčem jinom se mluví a něco jiného se dělá. Takže takhle vidíte, že co jste viděli, tady ho dám do růžku, ukážu jednu ruku prázdnou, ukážu sáček s zlepšovákem, pořád něco zlepšoval, kdyby vám křížil Ježka se Žížalou, teď to má osnatý drát a neví co s tím. To by se to nelíbí, ne? Počkej, Kubiku. Ne, jak budeš normálně. Je statečný a dobře svůj kraj zná. Poslouchá ta sloupa barona. Co jste si pomyslel v té chvíli, když jste ucítil, že vás něco vlastně trefilo? Hezky to trefilo takhle do čela, takže musíme nechat sako asi buď vyhodit, nebo vyčistit kravatu. Tu si vyberu nějakou jinou doma, ale nevím, no, tak je to důvod taky zamyšlení se, také důvod k tomu, jestli není třeba trošku přitvrdit. Tyto věci nepadají z nebe, tyto věci dělají někteří politikové, kteří rozeštvávají tuto zemi, kteří tady vidí spálenou zemi, kteří tady vidí samé tunely, kteří lidem říkají, že ODS vám radí, aby lidé spali pod mostem a podobně. A je to pan Zeman a je potřeba to říct velmi nahlas. Já ho za to viním, že on rozeštval tuto zemi. Když já vám povídám, že je nebe na zemi,
pravdu mám, věřte mi. Za život, život dám, když mi štěrat nový rám, než jsem sám, věřte mi. Proto, kdo se žít, tyhle na světě plno krás, a plno krás nebe mít, záleží jenom na vás. Záleží, jak přijde čas, když pro nás začne nebe na zemi. Filmař Pavel Koutecký je tím, kdo připravil tenhle sestřih autentických záběrů, zejména z předvolebních mítinků, z nácviku předvolebních mítinků z doby před 4 roky. Jestliže se člověk, holt už se tak vyvinul, zabývá politickou novinařinou, nejednou se setká, ať už v hospodě, anebo dokonce v metru, v tramvaji či jiném dopravním prostředku s otázkou, poraďte nám, koho volit. Jakoby ten politický novinář to sám věděl a tušil. A tak říká takové to obligátní, no tak asi volte to menší zlo, nebo jak se to říká a tak. Já se zeptám jako první otázku našich hostů a začala by paní Orgoníková, jaký je to pocit být menším zlem? Já si myslím, že... Pojďte když tak takhle sdílet se mnou mikrofon. Ano. Já se necítím jako zlo vůbec. Ale jako menší zlo, to je docela sympatické, poněvadž jsou i větší zla samozřejmě. Ale já bych se vrátila tady k tomu, jestli mohu. Můžete, můžete. Všichni tam jsou o 4 roky mladší. To se samozřejmě týká i nás. A musím říct, že i ten Škromach tam je hubenější. Zřejmě mu pobyt v politice svědčí, že? To nevím, zda to je tím, ale možná, že se méně hýbe. Ano, takže je to takový strnulý politik, chcete říct, ten Škromach. To nechci říct, že je strnulý politik. No, říkáte, ale říkáte, že se mi hýbe. Podsaditý. Podsaditý. S takovou základnou širokou. Širokou základnou. Voličskou. I voličskou. Vladimíre Mlynáři, jaký je to pocit být menším zlem? No asi takový, jako být novinářem. To je velké zlo. To je žumpa, to je... Hnůj a povle, jak známo. No, já myslím, že, to, že ten bonmot je celkem přesný a skutečně volby, bohužel, jsou málo kdy o volbě nějakého ideálu. Většinou si člověk vybere ty, kteří nejméně mu vadí a já se cítím docela normálně. A chcete nějak losovat to, co jste viděl, minus 4 roky? Ne. Děkuju. Jenom jsme si říkali tady s kolegou Benešem, jestli ten záběr, jak Václav Klaus zpívá náhodou, nepochází z roku 96, pane režisére. Nikoliv? Že tam vypadal tak mladě, no. Pane Beneši. Cítíte se někdy jako menší zlo? Ne, tak já nevím. Zkuste si někdo z vás představit, že jednou vstoupíte do politiky. Budete mít spoustu ideálů, spoustu představ a lidé vás budou stejně vnímat, a já nevím, jestli jako menší nebo jako horší zlo. Každopádně vás budou vnímat jako zlo, protože politik rovná se zlo. Já s tím nesouhlasím, mně se to nelíbí. Upřímně řečeno, individuálně jsem se rozhodl loni v létě si to vyřešit po svém, to znamená přestat být politikem. Pak jsem se zase rozhodl u toho zůstat, protože já jsem kdysi svým kolegům říkal, z politiky nelze odejít, zde musí být člověk vyhozen. A vyhozen může být buď to svými stranickými kolegy, anebo vámi, občany, voliči samozřejmě. A zase na druhou stranu, když ten politik je takový, teď řeknu, šedý, beztvarý, tak nevadí ani těm kolegům v té straně, ani těm voličům. Tak děkuju za první odpovědi, Petře. No, já se zase spíš zeptám, než bych odpovídal. A já bych to úplně... Ano, mě by opravdu zajímalo, jak byste zhodnotili současný stav země? Jo? Jak na tom jsme teď? Jako minule se mluvilo o tom třeba, že je spálená země, teď se často mluví o tom, že třeba vytunelovaná, tak je tato země v dobrém či špatném stavu? Zase by mohl začít pan Beneš, aby to bylo z druhé strany. Dobrát, ping-pong, ocicem. Já si myslím, že tady my tři se nepochybně budeme lišit v tom hodnocení. Já jsem zastáncem faktů a nějakých statistik, takže já konstatuji, že narostlo zadlužení této země výrazným způsobem,
Současně říkám, že v této zemi žijeme, myslím si, v rámci našich možností. Současně podotýkám, že nedošlo k žádnému dramatickému růstu, k žádné dramatické změně. Ano, došlo k většímu růstu v posledním roce než v zemích Evropské unie. Zase na druhou stranu je třeba si uvědomit, že máme-li je dohnat, takže ten růst by měl být jednou tak velký. A když si to dám do relace s tím zadlužením, tak ono to zadlužení je zhruba srovnatelné s tím růstem, takže je to v podstatě růst na úkor zadlužení. A když bych měl jít ještě do některých speciálních oblastí, tak je zajímavé, že ačkoliv deficitní rozpočty, tak ani do bydlení, ani do ochrany životního prostředí, ani do školství, ani do zdravotnictví se nedává více peněz. A upřímně řečeno, já sám jako poslanec, který konec konců hlasoval třikrát pro ten rozpočet, já se s tou nevyvinuji, tak přesně nechápu, kam vlastně ty deficity jdou. Takže kdybych to shrnul, je to země, která neskvétá, nicméně je zadlužena. Je to země, která žije svým životem bez ohledu na to, jestli je vláda taková nebo taková. Vy přece víte, že to není o tom, že tady ti lidé závisí svým bytím na vládách. Zaplať pánbu, to o tom není. A je zde poměrně vysoké zadlužení, díky kterému došlo k nějakému růstu. To já myslím, že není k smíchu, to je konstatace. Stejná otázka pro Vladimíra Mlynáře. Je podle vás tedy u nás dobře, špatně, anebo tak, jak bylo? No, já bych v zásadě souhlasil s mnohým s tím, co řekl pan místopředseda Beneš. Myslím, že došlo k ekonomickému růstu, to je nepopiratelné. Důvody jsou asi tři. Celkový růst v Evropě, s kterým jsme se svezli, zadlužení, tedy financování z dluhu a potom několik rozumných kroků, které vláda provedla, například privatizace bank a to, že některé své sliby nezrealizovala díky tedy politickým ke situaci v poslanecké sněmovně. Co se výrazně zhoršilo podle mého soudu, je něco, co já nazývám kvalitou demokracie. Tedy, abych tak řekl, chuť společenského angažmá, víra v nějakou budoucnost. A to já přičítám tomu stavu politickému, který se zove opoziční smlouva, ale myslím, že na něm, rovnou to řeknu, jsme se podepsali všichni tři tady, nebo všechny tři strany a nelze tvrdit jenom, že za to můžou jednoznačně jenom některé. Připomeňte tady divákům, jak se na tom podepsala vaše strana konkrétně. No, podpisy těchto dvou stran jsou celkem je možné známy. Najít na té smlouvě. No, můj názor je celkem známý, já jsem měl jiný názor než tehdejší předseda Ruml, předseda Unie Svobody Jan Ruml. Já jsem se domníval, že je třeba jednat o možnosti sestavit většinovou vládu buď za Občanskou demokratickou stranu nebo ze sociální demokracii a ne se vymezit, takže s někým se ani nejedná. Takže můj postoj je znám a myslím, že také neseme jistý díl spoluodpovědnosti za to, což ovšem tady musím říct, tady s kolegou nesnímá tu primární historickou odpovědnost, že oni to podepsali. A to by mě zajímalo, myslíte si, že se může historicky opakovat podobná nabídka ze strany sociální demokracie učiněná směrem k Unii svobody a KDU ČSL, jaká byla tenkrát od Miloše Zemana? Myslím, že tak velkorysá, jako byla od Miloše Zemana, se už opakovat nebude. Paní poslankyně Orgoníková, jak vy hodnotíte stav země, ve němž se teď nachází? Je dobrý, špatný? Já se domnívám, že není tak špatný, jak zde hovořili kolegové. A když už hovoří o zadluženosti, že by měli hovořit i o tom, že vznikala vlastně v letech, kdy byla u vlády tehdejší koalice, čili ODS. Vy jste tedy pro mě toho názoru, že na takový deficit je jedno volební období příliš krátké? Samozřejmě. Ne, já bych to řekla jinak. Já se domnívám, že mě zaskočil, víte, to je pravda. No já jsem se tak zkusil zeptat. Tak ne. Já si myslím, že nebyla dobrá privatizace. Ta se nepovedla vlastně to, co dělali tehdejší vláda, takže vlastně se ta země rozkradla, to je pravdou a to každý takhle vnímá. Já osobně musím říct, že tady by mě někdo nepodezříval z toho, že chci návrat ke starým pořádkům, to vůbec ne. Já jsem ráda, že skončila ta doba socialismu, nadvlády komunistické strany a tak dále, ale domnívám se, že vláda sociální demokracie, byť
jsou to jenom lidi, dělá taky chyby samozřejmě, takže dokázala tu zemi stabilizovat. To si myslím, že je velice významné a roste hrubý domácí produkt, to si myslím, že také je významná záležitost a pokud se hovoří o těch dluzích, tak opravdu vraťme se do těch let 90-92, kdy vlastně mnohé se nastartovalo. A potom 92-97. Jak dlouho si myslíte, že se zejména před volbami budou politici dívat do minulosti, zatímco se jim pochopitelně pragmaticky k těm volbám hodí? Jo? Vy říkáte, že se tady rozkradlo, podívejme se na to období 91-92. Já se domnívám, že politici se nebudou dívat pouze při takovýchto debatách, ale já si myslím, že je důležité, co si myslí a dělají občané. A já jsem dnes shodou okolností byla připojena na chat, kde mě šlo mnoho dotazů a byly velice sympatické, taky byly samozřejmě jako ostré, byl tam třeba Belzebub z Brna, který byl... Na chatu, jako fakt, na chatu ano, Belzebub z Brna teda, a ten hovořil o tom, že prostě je to špatné, že se nás všechny odnese čert a ke konci... Jak už tak Belzebubové říkávají. Hovoří o tom a ke konci napsal, že když tak čte ty moje odpovědi, takže je spokojený a že mě neodnese. Ale Zemana a Kalouska ano. Zemana a Kalouska. Já jsem říkala, že mu teda děkuju, že mě ušetří, ale že se domnívám, že ani Zemana by neměl odnášet, protože by se nadřel. Ano. Už to v případě lidovce Kalouska myslíte, že tam by to mělo být. Dobře. To potřebuje. To byly první dvě otázky ze strany nás, kteří vás budeme tímto večerem provázet. Samozřejmě nejste tady o toho, abyste jenom tak jako pasivně poslouchali, ale máte tady před sebou tři politiky ze stran, které se přihlásily svým způsobem k zodpovědnosti nejenom za to, co tady je teď, co tady bylo před 4 roky. Máte-li otázku? Tak my máme mikrofony zase. Když jste si zaplatili, nebláznit. Jsem byl strašně zvědavý, že někdo si zaplatí v dnešní době za to, aby se setkal s politiky. To je fakt výjimečná věc. Vidím tady několik známých. To je otázka, jestli si ti známí platili. Jo, aha, to... Jestli za ně neplatili ti politici, na které se přišli. Ne, to je blbost asi. Ne, tak tam, jo, děkuju, že jste prolomil to první trapné vyzývání k otázce. To vypadá jako Kalousek. Vypadá Kalousek. V týtmě, že? A je to Kalousek? Není. Je Kalousek. Konec humoru jsme na seriózní debatě. Dobrý večer, já jsem Libor Holeček, já jsem ekonom, proto bych poprosil pana Beneše, aby zopakoval svoji ideu ohledně toho, že neví v rámci rozpočtu, co se stalo s těmi penězi. Mně to není moc jasný, já bych to potřeba objasnit trošku. Připadá mi to jako, když manažer podniku řekne, že neví, co se děje v rozpočtu jeho podniku. Děkujem za otázku. Takže můžu odpovědět, pane Holeček, samozřejmě, že priority této vlády jsou trošku jiné, než jsou moje a jistě víte jako ekonom, že například aktivní podpora nezaměstnanosti je z naší, pardon, se někdy stává až aktivní podporou nezaměstnanosti a prostě stojí to spoustu peněz, zrovna tak bychom si mohli povídat o různých podporách, dotačních titulech na severomoravský nebo severočeský region, jenom pro vaši informaci, na takzvané vytvoření jednoho nového pracovního místa, což je podmínka 5 let, tak na té severní Moravě, v těch severních Čechách, je zapotřebí 600 tisíc korun. Jako ekonom mi dáte za pravdu, že při minimální mzdě se vyplatí vlastně zaměstnat člověka jenom na tohleto, takže ten pravý stimul to vůbec není. A to jsou ty oblasti, o kterých já říkám, že jim nerozumím, prostě proto, že tomu nevěřím. A paradoxně prostě ta situace je taková, že ačkoliv se slibovaly nárůsty finančních prostředků do školství, tak tomu tak není. Do životního prostředí jsme v podstatě na 40%, co bylo za těch kritizovaných Klausových vlád a tak dále a tak dále. Já jsem tím nechtěl říct, že jaksi vůbec nevím, kde jsou ty černé díry. Ty černé díry jsou prostě v prioritách sociálně demokratické vlády a ano, já jsem pro ně zvedl ruku, být v nějaké okleštěné podobě a myslím si, že to je obecně známé. Když jsem rozumím, tak se dalo, že by to o tom bloku, ale je to přesně jako první, že
Tadyhle jsem uváděl jeden konkrétní příklad, který jsem dokonce i interpeloval, aby to nevypadalo, že se flákám, to zase ne, ale že někdy zůstává rozum stát, jakým způsobem některé finanční prostředky, teď řeknu, se ztratí. Oni se neztratí, část z nich samozřejmě najde svého příjemce, otázkou je, zda ten cíl, teď řeknu, bohulíbí, já to rád používám, který je sledován, je naplněn. Já tomu nevěřím, tomuhle tomu. Spokojen s odpovědí? Dobře. Je ještě nějaká otázka v téhle chvíli? Tady ve druhé řadě? Já myslím, že to ukřičíte bez mikrofonu. Ale... Asi ne. Já bych se ještě jednou zeptala pana Beneše. Já si vás osobně vážím. Znám dobře vaši sestru, ale to do toho nepatří. Ale jste tady, jenom abyste si nemysleli, že mám nějaké přímo zaujetí proti vaší osobě. Ale vy jste tady zmínil takový fakt, že politici jsou lidmi vnímáni velmi negativně. A já se pohybuji hodně v komunální politice, jak v Praze, tak v republice. Jsem měla možnost poznat spoustu zastupitelstev. A mám vyloženě pocit, že přímo ODS má takovou doktrínu, že se vlastně, že to má na 4 roky a za ty 4 roky se nepotřebuje lidi na nic ptát, protože dostala mandát, protože máme zastupitelskou demokracii a tedy není důvod jí nějak zpochybňovat. Vím, že ODS je poměrně tvrdě proti všem referendům, proti všem iniciativám lidí, ať už se týkají České televize nebo jakéhokoliv méně zpochybnitelného, tedy řekněme, problému. Takže já jsem se osobně chtěla zeptat vás, jaký k tomuhle máte vy přístup, řekněme, k té občanské společnosti a jestli si myslíte, že se v tomto směru ODS nějak snaží o to, aby tedy ti politici nebyli tak negativně vnímáni. Počkejte, jestli chcete říct, že politici jsou špatně vnímáni za to, že se staví tak nebo onak k roli občanské společnosti v rámci společnosti, tak to přece není. Tady je postoj ODS a já vám říkám na rovinu, že je to i můj postoj. A prosím, abyste se nesmáli. Ono, jestliže se takhle budete agresivně smát, tak zaprvé člověk, a já jsem člověk stále ještě, má velmi obtížné dávat dohromady myšlenku, to zaprvé. Za druhé, se považuji za člověka, stejně jako považuji vás za člověka. Tak bych poprosil, abychom se chovali k sobě jako lidé. A jestliže jsem dostal dotaz dopředu uvedený známostí k mé sestře, tedy evidentně ne a verzí k mé osobě, tak bych poprosil, abych dostal prostor k tomu, abych na to mohl zareagovat, protože konec konců proto jsem sem přišel. Takže já k tomuhle tomu říkám, že já si nesmírně vážím všech aktivit, které sledují opravdu ty cíle, které deklarují. Druhá věc je, že nemám rád, když pražské, teď mi to promiňte, občanské aktivity kecají do života, berte to prosím vás do úvozovek, všude po republice. Tohle já nepovažuji za dobrou vizitku občanské společnosti. Pro mě občanská společnost jsou například hasiči v Ločenicích, hasiči ve Svatým Jánu nad Malší, fotbalisti a s těma, já mám pocit, že mám docela dobré kontakty. S jinými zástupci jiných aktivit zas až tak dobré kontakty nemám. Nevím, jestli je to tím, že jsem místo předseda ODS, nebo jestli je to třeba také tím, že o některých věcech přemýšlím trochu jinak. Ano. Pane místo předsedo, odpovězte teď mě prosím na otázku, jestli podle vašeho názoru by ta občanská společnost měla být v protikladu k té velké politické, a nebo být jakýmsi jejím doplňkem? Já takhle, to je úplně jedno, jak já to vnímám. Podstatné je, jak to vnímají naši spoluobčané. A já si myslím, že je zapotřebí, chcete-li, zástupcům občanské společnosti v jednotlivých věcech dávat takový důraz, jaký vidí ti lidé. Já uvedu jeden příklad, Šumava. Bavím se správou Národního parku, která je ve velkém konfliktu se starosty obcí. Mluvíme normálně, věcně mluvíme a teď najednou oni mi řeknou, no jo, my nemůžeme těm starostům vyhovět, protože jsou tady děti země. A já jim říkám, nezlobte se, ale přece ti starostové, tedy zástupci těch lidí, kteří tady žijí, tak přece by měli mít jinou váhu. A oni mi na to odpoví, ale mediálně jsou daleko silnější. A to já myslím, že není šťastné, a to, že není obraz občanské společnosti. Já to tak nevnímám. Jenom se zeptám známé vaší sestry, jestli je spokojená s odpovědí, nebo jestli chce nějak rozvinout to, co tady zaznělo.
Já bych to jenom malinko dorozvinul, abyste to samozřejmě abstrahoval teď, nebo spíše konkretizoval na takové ty skupiny, se kterými máte problém, třeba přímo i v těch jižních Čechách, ale já mám takový pocit celkově, že prostě je to hodně doktrína ODS a myslím si, že ČSSD se to netýká, Unie se to nemělo příliš možnost týkat, že skutečně nemá třeba na té komunální úrovni zájem vtahovat lidi do problémů, nechat je podílet se na řešení. Já jsem vždycky přemýšlela, jestli to máte někde napsaný, nebo jestli všichni jenom jednáte tak jednoznačně. Je to tedy nějaká stranická direktiva, nebo spíš... Já teď teda si vzpomenul na to, když jsem byl tím komunálním politikem a nemám pocit, že bych jaksi bránil nějakým takovýmto diskuzím, ale neměl jsem rád diskuze bez konce. A upřímně řečeno, vždycky jsem se snažil, aby ta diskuze měla nějaký závěr, ale to se musíte zeptat těch lidí v těch Budějovicích, to já vám tady v Praze těžko budu vykládat, ale takhle neexistuje žádná doktrína tohoto typu. Já nepochybuji, že na radnici X nebo na radnici Y městské části jsou lidé více slyšící tomu, méně slyšící tomu. Vy jste se ptala na to referendum a tady vám dlužím odpověď. Ano, já si myslím, že referendum je věc příliš závažná. Mohl bych zase, jestli chcete uvést příklad, v Rakousku vypsali referendum o jaderné elektrárně Zwentendorf, přičemž moje teta, vídeňská teta, učitelka matematiky a fyziky, hlasovala proti jaderné elektrárně ne kvůli jaderné elektrárně, ale proto, že tehdejší rakouský premiér Bruno Kreisky řekl, že když referendum neprojde, takže odstoupí. A moje teta chtěla, aby Bruno Kreisky odstoupil. A to si myslím, že opravdu se nemá rozhodovat referendem. Tak, hlásil se ještě Vladimír Mlynář a Hana Orbelíková. No, protože ta debata o té občanské společnosti mezi publikem, který čte Respekt, je asi docela aktuální. Mně se zdá, že tady skutečně je jistý ideový rozdíl třeba mezi koalicí a ODS, a to v tom smyslu, že mně se zdá, jak jsem ty 4 roky nás pozoroval všechny v parlamentu, že, a teď budu trošku interpretovat ODS, tak doufám, že se vám to přestane nebude zlobit, že ODS zejména klade důraz na to, že tady je soukromý majetek, a pak je tady něco státního, přičemž to státní má být co nejmenší. A to státní mají řídit, ovládat politické strany, které spolu soutěží o moc. A to je celkem legitimní názor. Myslím, že náš postoj je ten, že my vidíme mezi tím soukromým a tím státním ještě nějakou sféru, kterou trošku, myslím, nepřesně občas zoveme právě tou občanskou společností. A trošku příliš do ní vkládáme politiku. My jsme vedli spor třeba o nezávislost centrální banky, spor o Českou televizi, politické boje o referendum, o volební zákon, zejména třeba na komunální úrovni, o účast nezávislých. A myslím si, že v tom jsou jisté nuance a rozdílové ideové rozdíly mezi Unií svobody a ODS. My dáváme mnohem větší důraz na ten prostor mezi tím soukromým a tím státním, co tedy ovládají politické strany. Ale považuji za velmi nešťastné, to musím dodat, že se ten problém trošku příliš politizuje. A v tom smyslu, že na straně jedné, a teď se nezlobte, přátelé, z Prahy, kde já taky celý život žiju, máme trošku tendenci se smát, když někdo řekne, že považuje za občanskou společnost hasiče. A není to pravda. Já teď kandiduju v Pardubickém kraji a je to pro mě mimořádná politická zkušenost, jak si odejít z Prahy a vidět hasiče a řadu dalších lidí, kteří skutečně je to stejně úctyhodné jako aktivity mediálně známějších občanských iniciativ. A mně se zdá, že ten... V Praze byste mohli vidět hasiče. No, nepoměrně méně. Na takové věvíčku je prostě upřímně řečeno, hasiči a myslivci jsou jediný občanský život, jiný než ten, který organizuje stát nebo lidé mají doma na zahradě. Tak jenom, že zase na druhou stranu, myslím, že opravdu není na místě trošku ta povýšenost, kterou někdy já taky cítím z těch pražských iniciativ. A abych mluvil do vlastních řad kriticky, myslím si, že moje strana třeba zase jaksi dělá jistý problém ve věci v tom, že se tuto občanskou společnost snaží vtáhnout aktivně do politiky. A já jsem v tomto směru měl a mám jiný názor a tím odpovídám na vaši otázku. Občanská společnost nebo to, co se nazývá občanskou společností, je právě mezi politikou a tím soukromím každého z nás. Takže spíš jako jakýsi doplněk. Je to jakýsi
chcete-li most nebo něco, co tady je v zájmu politiků i těch jednotlivých občanů, aby podle mého soudu prosperovala. Ale tak jako není správné to potírat a nepodporovat, tak si myslím, že je taky špatné to aktivně vtahovat do politiky, protože ta občanská společnost je z definice musí být nepolitická. Takže i z definice je špatná otázka, jestli politik může něco udělat pro občanskou společnost. Ne, to není špatná otázka, určitě může, já si myslím, že může tím, že... No tak, že se potká s hasiči, to jako... No pan místo předseda vám řekne, že jsme schvalovali zákon o hasičích, který hasičům v kategorii 4 dává stříkačky, což vy se začnete smát. Hasičské dobrovolné sbory. Prostě pro ně je to strašně důležitá věc. A samozřejmě jiné spory jsou prostě o Českou televizi nebo o tom, jestli mají občanská sdružení třeba mluvit do stavebních řízení a takových věcí. Nebo třeba s panem poslancem Mlynářem jsme měli stejný názor na myslivce. Jo, ano, proti myslivců, kterou proti myslivců, nevidíte? Paní Orgoníková. Já žasnu. Vy jste v politice od roku 92. Přesně tak. Žasnete. A předtím jsem nikdy nebyla. Ne, já žasnu nad tím, co se tady dozvídám. Já sama se domnívám, že právě občané ve vytváření občanské společnosti, a k tomu bychom měli všichni přispět, tak by měli kontrolovat to, co se ve státě děje. To je ten princip, aby si politici nemohli dělat, co chtějí. To, já to beru úplně jako zásadní věc. Já třeba vítám mnohé věci, které se udály teda ve sněmovně ve vztahu k referendu, že i občané mohou, pokud seženou 500 tisíc podpisů, tak vlastně žádat o něco, co by se mohlo udít v jejich prospěch, poněvadž oni to vidí jinak, než to vidíme my. A já jsem vždycky pracovala s lidmi, já jsem stavební inženýrka, povolovala jsem stavby a tak dále. Já i v té době, která byla taková velice nevstřícná k občanům, tak jsem vždycky zvala ty majitele. Chtěla jsem vědět, jak oni se tváří na to, že se jim zastavuje pozemek. A myslím si, že prostě to je ten princip, aby ten občan se aktivně podílel na tom, co se v jeho zemi děje. To si myslím, že je strašně důležitá věc. A já opravdu žasnu, pane místopředsedo, nezlobte se, ale vy si říkáte občanská demokratická strana a občanská. A v čem teda spočívá to občanství, v čem spočívá ta demokracie, když vlastně odmítáte dát prostor pro tu demokracii a těm občanům. A já ti dám takový příklad, já jsem vůbec nechápala republikány, naše republikány, teda ptala jsem se už nějak se jmenoval ten poslanec, a jsem říkala, prosím vás, vysvětlete mě myšlenku republikánskou. A on mě řekl, tak já vám dám příklad. Třeba v Americe přijde někdo na soukromý pozemek. Přijde, vyjde majitel a říká, chcete něco? A on se zeptá třeba na cestu a pak odejde. Ale když neodejde, tak on ho zastřelí. Jo, ten majitel prostě má právo na svém pozemku někoho zastřelit, ale to přece my nechceme takovýhle přístup. A to co není v Americe. Ale, tak to je jedno. Prostě o mě, myslím, že to je úplně jedno. On hovořil o tom, že takhle to funguje v Americe a dával to jako, že to je jejich myšlenka. A vy zde říkáte také myšlenky takové jako, že ten občan pro vás tu chvíli určitě nic neznamená. Mně se to teda nelíbí. To se mě zajímalo, kdo tady řekl, že občan pro něj nic neznamená. Teda to bych poprosil, když tak soupravovat. No, když hovoříte o tom, že občané by neměli se podílet na politice, vstupovat do toho dění, to řekl. V tom podtextu, já jsem to tak vnímala, tak se nezlobte, jsem to vnímala asi špatně, ale v podtextu to zaznělo. A hasiči jsou zájmová organizace, zahrádkáři, všichni se podílejí na tom a nějakým způsobem vytvářejí tu společnost. A třeba i ta EIA, která je tak nenáviděna třeba i mnoha lidmi, kteří chtějí stavět a tak dále, ale ať se ti lidé vyjadří k tomu, jak ta stavba působí na životní prostředí a tak dále, to je přece strašně důležitá věc. Já asi skáču Ne, já jsem pochopil, že vy byste asi chtěla, aby se strana pana Beneše jmenovala jenom strana. Když jste relativizovala to občanská... Možná ještě republikánská. Ale strana. Strana pana Klause, pak by to asi bylo, nebo pana Beneše, já nevím, ale prostě já to vnímám jako velice špatně. Já
já si myslím, že jsem tady řekl, co jsem tady řekl, je zbytečné to dál rozebírat, jenom bych připomněl některé sliby o referendu před vstupem do NATO a další, ono vždycky se o těch referendech víc mluví, než se pak opravdu realizují. Tak to teda pozor, protože my jsme referendum podávali celkem 4x a vy jste proto nikdy nehlasovali zákon o referendu. Ke vstupu do NATO. Ano. Ke vstupu do NATO. Ke vstupu do NATO nebyl specifikován samozřejmě, ale my chceme obecné referendum. Tak, my se za malou chvíli podíváme zase do období minus 4 roky, kde bude taky takový sestřih předvolebních slibů z tehdejší doby. Prosím vaši otázku. Nevím, jestli to... Ano. Ano. Děkuji. Já jsem služokonající lékař z D. Schulz, jmenuji. Tady jako v divadle. Jo. Vy jste měl nějaké tušení souvislosti, že bude potřeba vašeho zákroku. Můžete mi říct vaši odbornost? Já jsem, prosím, dětský kardiolog. Nejednomu z nás se rozbušilo srdíčko. Ale ono se skoro nikdy nic nestane. Takže... Ale ta otázka, kterou bych si dovolil položit, nebo spíš takovou implikaci, se opravdu váže k tomu, co pan předseda, místopředseda Beneš řekl. Víte, pane místopředsedo, už jenom to vaše pozdvižení obočí na to zašumění v sále, jak jste poměrně velice jasně naznačil, aby jsme mlčeli. Víte, to je naprosto typické pro tu, my jsme řekli, stranu, kterou představujete. A navíc to, co říká paní Orgoníková a madam sedící tamhle, která měla dotaz v souvislosti s podobnou věcí, mluví prakticky o témže problému. Já si myslím, že to je takhle. Vy byste rádi, kdyby jednou za 4 roky se formou státem řízené jakési situace vyslovili občané tohoto státu pro druh zastoupení v tomto státě. Pak už držet hubu celý zbytek času. A řekl jste to naprosto jednoznačně a dělá to i váš pan předseda, i třeba v poslední době, i vztah třeba, dejme tomu, k určitým aktivitám. Přesně jak jste to řekl, vy není v straně pohodlné, dejme tomu, aktivita některých ekologických organizací, dále třeba poslední akce, která byla komentována teďka v souvislosti s knihou pana Fivega a tak dále, a tak dále. Prostě jednoznačně celou dobu to říkáte zvol a mlč. To je celé. Osloven byl Miroslav Beneš. Já k tomu mohu říct, já cokoliv budu dál říkat, tak bude, že jenom opakuji. Já si nemyslím a docela by bylo zajímavé znát množství setkání s občany u jednotlivých politiků, ne v předvolebním období, dejme tomu 3měsíčním, ale během celého toho volebního období. Těžko k tomu mohu něco dalšího říkat, já jsem jenom tady poprosil, asi jsem příliš mimický, jsem tady poprosil, abych nebyl rušen ve svém projevu. A jestli ještě dovolíte k tomu, k té občanské společnosti. Víte, oni jsou vždycky dva možné pohledy a nakonec stejně někdo musí rozhodnout. A ten někdo má tu zodpovědnost. A to je ten politik, který v těch volbách buď to je zvolen, nebo není zvolen. A nemám pocit, že by politici, ať už na komunální nebo na celostátní úrovni z Občanské demokratické strany, nekomunikovali se svými voliči. Na rovinu třeba říkám, že si neumím představit, jak dát dohromady dva pohledy občanské společnosti, protože jsem místopředseda občanského sdružení na podporu výstavby D3, tak nevím, jak dát dohromady výstup tohoto sdružení se sdruženími, které bojují proti stavbě D3. Nakonec to musí někdo rozhodnout. A že probíhá proces posuzování vlivu na životní prostředí, no to je přece normální a to já mám pocit, že v téhle zemi nikdo nespochybňuje. Otázkou je, do jaké míry ta účast, jak závazná účast a do jaké míry závaznost toho jednotlivého názoru. Vždycky je to sumář názoru. Já musím ještě tady využít toho, že tady asi většina publika tím, že čte Respekt, asi budou spíš jako přívětivý ke mně, než ke kolegům, no. což se často nestává, většinou to bývá naopak, že jo. Tak to je zločinec, ten novinář, ale bych se chtěl zastat pana místopředsedy Beneše a ODS. Já myslím, že oni mají z mého pohledu
skutečně jaksi ideou doktrínu, že tady je stát a soukromý svět a snaží se hodně toho státního převést do toho soukromého světa. Ale že by to brali tak, že máme držet hubu mezi těmi 4 roky, to si myslím, že je přece jenom fakt trošku nespravedlivé. Pan doktor, někdy to tak může působit, to já souhlasím, ale myslím, že to tak věcně není. A druhá poznámka jenom, že i kdyby tomu tak bylo, tak je to srozumitelný a politicky čitelný postoj, který má v této společnosti, musím bohužel tady ale říct, mnohem větší podporu, než to, co si myslíte vy. Tady nebylo mnoho let, promiňte, pane místopředsedo, vy zcela jistě, nebo vaše strana, myslím, nepomáháte, dejme tomu, aspoň přibližně návratu do těch původních stavů, by bylo velmi těžké, dejme tomu, v Kašpeckých horách postavit kyanidovou lázeň, že to prostě, nemůžu si pomoci, nepomáháte tomu. O tom to je. A myslím, že to, co říkala kolegyně, tamhle sedící i paní Orvinková, o tom byla ta řeč. To znamená, kdybyste měli pomoct osměrit se těm lidem, kteří nemají, dejme tomu, možnost se vyslovit, když měli by odvážně bouchnout do stolu. Prostě nejde to takhle. Nezlobte se. Já vám to samozřejmě neberu, já jenom vy jste uvedl dva příklady. Jeden příklad před druhou světovou válkou. A já bych jenom chtěl upozornit, že tehdy ze strany státu podpora spolkové činnosti byla nulová. To není pravda. Dobře, není to pravda, byla velmi vysoká finanční asi. To je jedna věc. Druhá věc, uvedl jste ty Kašperské hory, respektive loužení shodou okolností pan starosta, který se postavil do toho tažení, tak byl za ODS, jestli se nepletu. Tak to jenom, že nic není, když tak doktrína. A nepřešel k nám? Mám pocit, že teď dělá tajemníka tam. Myslím, že úřadu, ale nejsem si jistý. Ne, to bude bavit. K tomu odpovídám. Přešel. Já myslím, že přešel. Vidíme, já jsem chtěla jednu ještě věc říct, já jsem jmenuji Šiklová a tady jsem zaprvé si myslím, že tady pan místopředseda Beneš má snést, když se lidi smějí. Jo, už musíte být tak oflákaný z té politiky, že buďte rád, když se jenom lidi smějí a tyhle ty se smějí přátelsky. To první věc. A nemám ráda, když mě někdo okřikuje a ještě 6 neděl před volbama, to se nedělá. Druhá věc. Druhá věc, podívejte se, je tady, dejme tomu, 38 registrovaných nevládních organizací. Jo, kdyby každá měla jenom 10 členů, a to má víc, ano, a ti lidé dělají zadarmo, absolutně zadarmo, a to máte, dejme tomu, skoro půl milionu, víc jak půl milionu občanů. Která politická strana má takovéhle členstvo, které by dělalo zadarmo a nic by za to nechtělo? Jo? To je, čili to k tomu se musí přihlížet. Pak tady říkáte, že máte rád prostě hasiče a myslivce. Já taky. Mám chalupu tamhle někde a s těmito organizacemi vycházím velice dobře. A říkáte, že by se neměli ovšem vtahovat do politiky. Kde je hranice teda politiky a kde je ta hranice teda jenom té občanské aktivity? Dneska předávala Výbor dobré vůle, předával ceny za občanské aktivity různým organizacím. Ty všichni lidé, kteří postavili tamhle domky pro náhradní rodinnou péči a tak dále, ti všichni lidé tím se vtáhli do politiky a museli řešit otázky finanční, prostoru a tak dále. Já mám pocit, že víte, nejenom ODS, ale vůbec politici mají tu tendenci, že lépe se vládne tehdy, jestliže se občané nedovedou zorganizovat. Pak jsou samozřejmě na tom státu totálně závislí a vlastně ten stát za ně rozhoduje. Asi tak, jako prostě když rodiče chtějí ovládat svoje děti tím, že za ně rozhodují. Za první republiky většinu aktivit, na rozdíl od vás, já vám na to můžu dát knížku, dělám na katedře sociální práce, tak tu kapitolu vám pošlu e-mailem, kolik toho bylo v tomhle sem. Jak bylo, kolik bylo nevládních organizací a kolik na to stát dával, ale pak jim do toho ten stát nemluvil. To byly peníze, které jim dával.
Teďka třeba já samozřejmě jsem pro vstup do Evropské unie a ne tedy tak, abych si dávala prostě ptáky kolem z emblému, ale říkám to celou dobu. Ale druhá věm je o to, že až dosud, protože neměla Evropská unie dost dobře důvěru vůči státům, které vznikaly v těch postkomunistických zemích, tak podporovala občanské iniciativy, protože měla jistotu, že ty občanské iniciativy budou určitě demokratičtější než ty státy, o kterých nevěděla, co se z nich vlastně vyvine. Po vstupu do Evropské unie, už to začíná dneska, začíná ta situace, že Evropská unie chce na různé projekty dávat peníze státu. Co z toho vyplývá? Že stát bude přidělováním finančních prostředků nebo jich nepřidělováním vlastně regulovat občanskou společnost. Což považuji za velice tedy špatné. Druhou věc, politici jsou tu na 4 roky. Já vím, že se říká, jak je hnát k odpovědnosti a tak dále, jinak, když ty občanské, když někdo vyvine občanskou společnost nebo pracuje v občanském sektoru, třeba zrovna v těch Svitavách, nebo kde to říkal tady Vláďa Mlynář v Jevíčku, nebo kdekoliv jinde, tak on ví, že tam bude bydlet a může vyhrát. Petr nebo Pavel, je to úplně jedno, ten člověk tam bude kontrolován těmi lidmi, kteří jsou kolem něho. Právě proto se domnívám, že by se toto mělo řešit. Navíc všimněte si, že všechny totalitní režimy, kolik jich bylo, první, co udělali, ať to byl prostě komunistický, ať to byl fašistický, zlikvidovali všechny občanské iniciativy. A tak bych nerada, aby se tohle to opakovalo. A postoj, který třeba ODS k tomuhle zastává, považuji za velice tedy nebezpečný. Já opět své slovo uvedu slovem prosím, aby tak jako předtím několikrát. Já prostě prosím, vy máte tento názor, já mám názor jiný a už se pojďme přestat mrskat. Já si myslím, že tady nikdo nelikviduje spolkovou činnost, že to není o paraléře s dobou válečnou nebo s dobou poválečnou. A pokud se týká o peníze Evropské unie, tak protože si myslím, že o tom poměrně dost vím, protože jsem stál u vzniku regionálních aktivit, příhraniční spolupráce, plány rozvoje kraje a takovéhle věci, tak moc dobře vím, že onen Brusel velmi tvrdě trvá na tom, aby ty velké peníze šly přes stát. A na malé projekty, že dává velmi málo peněz, takže jaksi netěšme se, že finanční prostředky směrované z Bruselu do České republiky budou směrovány dominantně, teď já použiju vaši terminologii, do občanského sektoru. Prostě Brusel požaduje zcela natvrdo, aby kontrola šla přes stát a aby peníze byly dominantně využívány státem. Tak se omlouvám, nepochopil jsem vás. Tak. Já bych teda ještě upřesnil tu otázku a zeptal bych se na to všech třech tady přítomných politiků, jak to hodlají vlastně s těmi občanskými iniciativami či neziskovkami zařídit po volbách, protože samozřejmě lze velice aktivně podporovat a lze prostě na to v podstatě lze si jich nevšímat a nechat je žít. A ty aktivní podpory jsou samozřejmě tím, že se zvětší třeba státní dotace do nějakých grantových společností. Je možné umožnit daňové odpisy tomu, kdo bude podporovat třeba nějaké sociální, vzdělávací či kulturní aktivity, tak co hodlá v tom například sociální demokracie podniknout? Já se domnívám, že bychom měli určitě zavést daňové asignace, tak jak jste to naznačil, že by se mohlo odepisovat, že by ten, kdo by chtěl určit konkrétně svoje finance na, třeba na církev, na sportovní činnost a tak dále, nebo na charitu,
tak to, že bychom měli zavést. My jsme o tom již mnohokrát hovořili, ale bohužel se to nedostalo nedostalo se to k realizaci, asi takhle bych to Promiňte, proč se to nedostalo k realizaci, jak říkáte? Chyběla obligátní? Prosím, pěkně dostalo, my jsme to navrhli. Počkejte, vy dostanete slovo, já se teď tam paní Orgoníkové. Vy byste to chtěla, ale, já bych to chtěla, ale nenavrhli jste to. My jsme to nenavrhli, protože nebyla politická vůle. Ne, že jste to nenavrhli, hlasovali jste proti. Ale pane poslanče, vy jste hlasovali tolikrát proti, že je zbytečné tady o tom hovořit. Ale... Tak, víte co, promiňte, ale to už té sněmovně bývá, že jo, tam je pro. Samozřejmě, já taky nejsem nepřátelská, to už se takhle říkám, jak to je, protože prostě my to v plánu máme a považuji to za významné, ale vy jste mě úplně vzal nic hovoru, neskápujte mě, prosím vás, do řeči. To jsem vám tam skočil, já víte to. Ne, on taky, dokonce. Taky, ale já nejsem rozčilená, jenom bych byla ráda, abychom o tomhle tom hovořila. A dále si myslím, že potřeba, a to jsme také chtěli zrealizovat, ale bohužel k tomu také nedošlo, a to je to, aby tam, kde se vytváří, to je třeba nějaký podnik, abych to řekla přesně, tam je, žije, vytváří se tam teda nějaká ta hodnota, třeba se tam i znečišťuje životní prostředí a tak dále. A potom, ale sídlo té firmy je někde jinde, třeba v Praze, a odvádějí se daně do Prahy. Já se domnívám, že je potřeba, aby se odváděly v tom podnikatel místě, s trvalým bydlištěm v Praze podniká v Peci Podsněžkou a daně jdou do Prahy. Čili tam by bylo důležité, aby alespoň část těch daní zůstávala v tom místě, kde jsou vytvářeny ty hodnoty. Oni tam zůstávají od zaměstnanců, ale nezůstávají tam od podnikatelů. To já si myslím, že je významné. Já se zase ptám, to jste chtěli a navrhli? Ne. Vždycky docházelo k jednáním, já to vnímám takhle, já nevím, jestli to bylo tak doopravdy, ale vždycky docházelo k jednáním, jaká je vůle ve sněmovně. Teď třeba já jsem teda dala návrh zákona, to se toho netýká, ale je to o tom, aby tady nastal nějaký pořádek o registračních pokladnách a prostě to neprošlo, protože proto nehlasoval nikdo. A bylo to dobře postavené teda ten zákon. Dobře, Vladimíre Mlynáře. Tak my jsme navrhli zákon o daňových asignacích, proč neprošel poslanecké sněmovně, mi začíná být záhadou, nicméně neprošel. Jiné strany byly konsekventně proti, asi vysvětlí proč. Nicméně my jsme to tady navrhli, pokud jde o daň z provozovny, což měla paní poslankyně na mysli, tak to myslím, že souvisí. Pane poslanče, jenom pro upřesnění, kdy se dávaly ty daňové asignace? Před 8 měsíců, 6 měsíců, 6 až 8 měsíců. Poslanec Kořistka s paní poslankyní Horákovou to navrhovali, byla kolem toho zrušená debata, zazněly argumenty i proti, o kterých je třeba debatovat, ale prostě ten návrh podpořili jenom poslanci koalice, nikdo jiný. Jinak abych odpověděl na otázku Petra Holuba, my prosazujeme to, že tedy stát by měl si ponechat jenom ty kompetence, které nelze skutečně efektivně převést, buď to na samosprávu, nebo vlastní občanské aktivity, takže jak v sociální oblasti, tak v kulturní oblasti jsme rozhodně zastánci tedy převedení z těch agent ze státu na aktivity občanské, čili v tomto směru bych asi jenom rozváděl, co už tady bylo řečeno. Nerozvážit. Pane Beneši, ty a já asignace. Nejprve bych chtěl zdůraznit, že od 1. ledna roku 1993 platí v České republice daňové zákony, které umožňují jak právnickým, tak fyzickým osobám část svého výdělku věnovat na činnost v oblasti zdravotnictví, ochrany životního prostředí, v sociálních oblastech, kulturních oblastech a školských oblastech, od nového roku nově také na činnost politických stran, přičemž u právnických osob je to do jednoho, právnická osoba může snížit daňový základ o 1% na tyto účely, fyzická osoba o 10%. A já si myslím, že toto je, teď se na mě budete zlobit nepochybně, že toto je podpora velmi dostatečná. A že všechny ty aktivity si zvykly obracet se na stát, na obec, na krajinově a ne se obracet na občany.
protože to je cesta daleko zdlouhavější, nebo tě zapotřebí přesvědčit hodně lidí. A já bych byl rád, kdyby lidé v naší zemi více využívali tohoto institutu. Takže já si myslím, že toto je podpora velká. To je první věc. Druhá věc, daňové asignace. Já bych byl hrozně rád a děkuji panu poslancovi Mlynářovi, ono to není tak jednoduché s těmi daňovými asignacemi. Já se pamatuju na velmi složitou debatu v souvislosti s odlukou církve od státu. Já nevím, v Rakousku mají mechanismus, kde je vlastně církev odloučena od státu a lidé, kteří se přihlásí k církvi, tak povinně platí jakousi daňovou asignaci a vím, že rakouská církev s tím má hodně velké problémy. Takže já jenom chci upozornit, že daňové asignace není všelék, že to je velmi, velmi složité a že jsou pro a jsou proti. Já upozorňuji, že elementární asignace, byť ne daňová v tom pravém slova smyslu, je ta možnost snížení základu daně v případě fyzických a právnických osob. A pak poslední věc, a to je financování krajů a obcí, protože to je o rozpočtovém určení výnosu daní, ono provázání provozovny, místa trvalého bydliště s daňovým příjmem té obce, tak já si myslím, že jsme udělali velký krok zpátky, když jsme schválili změnu financování obcí v roce 99. Já jsem nehlasoval pro, ale moje vina je, že jsem nepřesvědčil ekonomické experty Pilipa a Kalouska, aby to nepodpořili, kdy obce jsou dneska financovány dominantně podle počtu obyvatel. Podle těch ekonomických aktivit na území působících jsou minimálně, musím poděkovat i sociální demokracii, byť podle mého názoru málo, že došlo k navýšení toho provázání ekonomické aktivity s místem. Jo, prostě vždycky je politika hledání nějakého kompromisu a jednou jste úspěšní, po druhé nejste úspěšní, když nejste úspěšní, tak nadáváte, hledáte argumenty, proč to bylo špatně, když jste úspěšní, tak máte radost a někdy nepřiznáte. Já zase, abych to vrátil panu poslanci Mlynářovi, tak musím říct, že on nepatří mezi slepé klubové hlasovače. Zdá se, že tady vzniká něco, čemu se říká koaliční potenciál, ne? Ale já jsem se nikdy netajil, že nejbližší by mi byla koalice s Unií svobody. K tomu se možná dostaneme. Pan místopředseda Beneš tady říkal, jako o čem ta politika zhruba je, že tam jsou ta pro a proti. Politika zejména v předvolebním období, to je také období předvolebních slibů, předvolebních věd, dotěrných otázek, moderátorů, s kým chcete, dámy a pánové, po volbách, s kým nikdy. Nebude to letos jiné, ostatně bylo tomu tak i před těmi 4 roky, takže pohlédněme opět na obrazový záznam minus 4 roky. Pane Zemane, ČSSD hodlá v příštích 3 letech přilepšit učitelům o 2 miliardy ročně. Dočetla jsem se to v programu. Neslibujete více, než byste pak mohli reálně dát? Podívejte se. Běžný evropský standard je 6% hrubého domácího produktu jako podíl školské kapitoly. K tomuhle už jsme se v určité době blížili a nyní jsme se zase dramaticky propadli až v hodnotě 4,2. Čili náš plán vychází z toho, že v průběhu 3 let chceme touto cestou to vrátit zpátky na evropskou úroveň. Pane Luxi, vaše strana bude, pokud se dostane do parlamentu, pravděpodobně v každé povolební vládě, ať už ve vládě pravého nebo levého středu, já vím, kromě důchodců za životní jistoty. Ne? My nejsme připraveni být v kterékoliv vládě. My jsme to už ukázali na podzim minulého roku, kdy ta situace byla neudržitelná. Takže v které vládě nebudete? Nebudeme ve vládě, která by rozdávala plošná majetková přiznání, která by chtěla podřídit Národní banku. S kterými stranami nebudete ve vládě? S těmi, kteří by toto chtěli. Jmenujte je. Pokud by sociální demokraté chtěli tyto kroky, o kterých hovoří uskutečnit, tak s nimi ve vládě nebudeme. Stejně tak, pokud ODS bude činit konfrontační politiku balkánskou, tady bude chtět uskutečňovat, tak s nimi také nebudeme ve vládě. Dobře, ale připusťme, že budete hrát roli, pokud budete ve vládě menšího koaličního partnera. Jak chcete za takových podmínek do písmene uskutečnit ekonomickou část vašeho programu? My cítíme, že je důležité, aby jsme se zasadili o podporu ekonomického růstu.
a jsem přesvědčen, že každá rozumná vláda se bude, to ano, pane Luci, ale já se vás ptám, jestliže budete v koaliční vládě v roli menšího koaličního partnera, jak chcete do písmene uskutečnit váš ekonomický program? Paní redaktorko, vy ještě nevíte, jak dopadnou volby, čili nevíte, jestli bude menší nebo větší koaliční partner, o tom rozhodnou voliči. Ale každopádně budete koaliční, na tom se myslím shodneme. Nebudeme-li mít 51%, což je pravděpodobné, tak budeme vidíte, v koaliční, potvrzujete má koaliční slova. Vládě, ale jestli bude menší, větší, to je otázka diskuze. Pane Tuleškové, jak chtějí důchodci za životní jistoty zlepšit bezpečnostní situaci? Především se domnívám, že je nutno teda vytvořit širší, hodnější prostředí společenské, které by nebylo kriminogenní. Pane Grossi, sociální demokraté považují, cituji z vašeho programu, za nejaktuálnější úkol budoucí vlády okamžitý zásah proti ekonomické kriminalitě. Jak takový okamžitý zásah bude vypadat? Ten se musí týkat především toho, aby tady vznikla politická vůle k potlačování. Jak bude vypadat? A za druhé, zde musí vzniknout instituce, které budou schopni bojovat s ekonomickou kriminalitou. Takže vytvoříte instituce. Finanční policie, která bude aktivně vyhledávat majetkovou trestnou činnost, protože stávající policie mnohdy stíhá pouze pasivně přijímat určité informace, ale tady se musí porovnávat nejrůznější databáze v rámci státní správy a někdo musí aktivně vyhledávat potenciální nelegální nárůstky majetku. Za druhé, tady musí existovat finanční prokuratura, která bude schopna stát zastupovat, dobře zastupovat před nezávislými soudy v soudních sporech, protože ti, kteří krátí daně o stovkách milionů, jsou schopni si zaplatit nejlepší právníky a my musíme mít instituci, která před soudem Pane bude Grossi, schopna hájit zájem státu. Termínujme nyní váš slib. Předpokládejme, že sociální demokracie se bude významnou měrou podílet na sestavování nové vlády. Řekněte, dokdy tyto dvě instituce zřídíte? Je to otázka předložení zákona, termínu pro schválení zákona a poté jeho realizace. Zákon může být schválen do konce tohoto roku. Realizace nebo vznik instituce může vznikat v průběhu příštího roku a bude zapotřebí buď vytvořit určitou rozpočtovou rezervu, aby již v průběhu příštího roku některé věci mohly začít běžet, anebo od 1. roku 2000. Tak můžeme zase připosvítit. Kolikátého je dneska? 6. května 2002. Já vím, že byste to neříkala, paní Orgoníková, ale říkal to Stanislav Gross, tehdy v roli místopředsedy ČSSD, pozdější ministr vnitra. Na čem uvázly jeho předvolební nebo vlastně povolební sliby, že tady vznikne finanční prokuratura, finanční policie? No, finanční prokuratura, ten zákon se jmenuje tuším jinak, teď si nespomenu. To nevadí, on nemluvil o zákonu, on mluvil o finanční prokuratuře. No a ten zákon prošel teďka. Takže finanční prokuratura s drobným zpožděním bude existovat. Nebude. Ale jmenuje se to jinak. Ne v tomto pojetí. Jmenuje se tak. Dobře, a ta finanční policie v tomto pojetí? Ta finanční policie, no to bohužel, no. To zatím není. Není. Musím to tak říct, co jako je pravdou. Je to a proto, teď to máte to vysvětlení. Jo? Je to proto, že oni to nechtějí. Tak. Ne, tak já teda jsem trnul, když se tam objevíme my. Já se ještě k tomu vyjádřím, protože tam nebyl teda dotaz na akci čisté ruce, ale já, protože se o tom i hodně hovoří, tak já bych k tomu chtěla něco říci. Mně se říká, že nikdo nebyl zavřen a tak dále. Pojďte blíž mikrofonu. Ježiš, promiňte. Že nikdo nebyl postižen a tak dále, ale mnoho lidí je ve vazbě vysycháno a tak a podobně. Ale já chci říci, že ten, že není ani, nezáleží ani na tom, kolik lidí tedy bude zavřeno a tak dále, ale na tom principu. A to znovu navazuje na tu občanskou společnost. Já se domnívám, že je potřeba nastavit takové mechanismy a je potřeba, aby lidé sami kontrolovali, nebáli se to říct. Pan místopředseda Beneš hovořil o tom, on byl primátorem velkého města. Český Budějovic, ano, tak je to velké město. Je. To víte, že... Takže já chci jenom říci, že v těch městech ta samospráva se chová velice zvláštně, ale nehovořím o Budějovicích, to je obecný jev a já ty zprávy o tom mám. Tam prostě dochází i k tomu, že úředníci, kteří vlastně jejich ochranou těch úředníků je pouze zákon. A oni v podstatě jsou nuceni, aby ten zákon nedodržovali. A tím škodí
lidem. Oni poněvadž jsou placeni samosprávou, oni by měli být placeni jinou formou, oni by měli být placeni třeba státem, aby nebyli závislí finančně na samosprávě. Je to prostě tak, pane místopředsedo. A tam dochází k tomu, že oni jsou nuceni, a já musím říct příklad člověka, který za mě pracuje, on je nucen porušovat zákon. On za mnou byl a já jsem říkal, no ale to nemůžete dělat, poněvadž jako nikdo se vás pak nezastane. Ale oni mě vyhodili, říkám, to se radši nechte vyhodit, než zavřít. A teď už ten problém nastal. On prostě byl k něčemu nucen, on prostě to udělal, poněvadž se bál, že bude vyhozen. A v čem je problém? Jako v zákoně? Nebo? Problém je v tom, že lidé musí jako sami hovořit o tom, že toto se děje. Je to i na úkor některých občanů jiných, poněvadž jsou jim zastavovány pozemky a tak dále. Netrvá se na tom, aby proběhla lhůta, aby se mohli lidé k tomu vyjádřit. A to všechno souvisí, a to je ten nepořádek tady v tom státě. A my na to upozorním, je to o tom systému, to je akce Čisté ruce, aby tohle to se odstranilo. Takže podle vás... Čili jedinou ochranou toho úředníka nebo občana jako takového je, aby úředník mohl dodržovat zákon. Jinými slovy, akce Čisté ruce, kdybychom to řekli lapidárně, se podle vás osvědčila nebo neosvědčila? Já se domnívám, byla úspěšná, že nebo no, nemůžu propadá. Říci, že byla úplně úspěšná, ale mnohé se podařilo a hlavně se začaly startovat tyhle ty principy. Zkrátilo Promiňte, se, říkáte, se že mnohé se podařilo, já teď budu dělat chvíli Bobošíkovou. Tak, Bobošíko. Dobrý den, pane Bobošíko. Bobošíka. To by bylo asi zajímavější. No, tak jak pro koho? No ne, finančně myslím. Osvědčila se akce Čisté ruce, nebo se neosvědčila? Vy jste řekla, v mnohem se osvědčila, v čem konkrétně? No, někteří lidé jsou vyslýcháni a tak dále. Kteří lidé? No, tak já teď... Platí presumpce neviny. Právě. Jestli vůbec politici si mohou tohle dovolit? Co? Jo? No, jako vyhlásit nějakou akci a říct, tak zavírejte. Šup. Ne, to snad ani to nelze. To nedělali takhle. To teda, to... Já se ptám jenom, na čem tedy spočívala ta akce Čisté ruce jiné? Jo? Že ty politici říkali třeba vyšetřovatelům, státním zástupcům, nebojte každý se toho, občan, jděte do velkých ryb. Každý občan, pravděpodobně, má povinnost v okamžiku, kdy zjistí, že kdo jde, dochází k porušování zákona, podat trestní oznámení. Nebo se obrátit na státní zastupitelství. Na to tedy bylo podle vás, na to byla zacílena ta akce Čisté ruce? Aby jak si zvedla sebevědomí občanům, nebojte se, ohlašujte kriminalitu, trestné činy. Ale ono to platí i o politicích. I politici mají přímo povinnost poukázat na to, kde se děje ta chyba. Dobře. Ale pak je to samozřejmě na orgánech činných trestním řízení. Tak Vladimír, se vrátím k tomu šotu. Stejně jsem říkal, že jsem trnul, když se tam objevíme my, tak můžu říct, že to, co říkal pan poslanec tehdy a dnes ministr Gross, byl nesmysl. My jsme na to upozorňovali, že to je nesmysl, že na finanční prokurátor ani finanční policie není řešením, že řešením je kvalitní práce, normální policie, to se také naštěstí ukázalo, když se s tím ministrem stal, a upřímně řešeno patří to k jednomu k zaplať pánbu nesplněným slibům. Pokud jde o finanční prokuraturu, tak sociální demokratická vláda skutečně předvedla úžasnou věc a poslední chvíli předložila do parlamentu zákon, který se nazývá o finanční prokuratuře, ale ve skutečnosti je to institut, který spravuje státní majetek. Ale čili ten zákon byl přijat s nějakými předělávkami, ale byl jeho název také předělán, protože to, co si lidé představují pod finanční prokuraturou a co zde bylo slibováno předmětem toho zákona, který prošel tuším 190 hlasy, protože nebyl spornou věcí, není. Jinak pokud jde o samosprávu, já jsem teda nestačil držet nit, ale asi pan poslanec Beneš, bývalý primátor, se k tomu lépe vyjádří. Z mého pohledu akce Čisté ruce skončila fiaskem v tom smyslu, že za vlády sociální demokracie podle mého soudu se nejen, že se nebojovalo dostatečně s korupcí, ale zvětšilo se tady to, co tady pan šefredaktor nazval korupčním chováním, tak abych to řekl správně, abych neměl opletačky, tak korupční prostředí. Myslím, že zaprvé tady musím na prvním místě jmenovat, že tady sociální demokracie je první vláda, když ministr šel téměř z funkce do tepláků,
což se předtím nikomu nepodařilo a doufám, že ani nikdy v budoucnu mám na mysli pana ministra Svobodu. No a mám dále na mysli obcházení nejrůznějších výběrových řízení, kterých je celá řada, od dálnice přes internet do škol až po stíhačky, privatizační projekty. Takže jim to vy jako opozice tolerujete, tedy, že to prochází? Čem je my jsme na to upozorňovali, křičeli, asi myslím, že mohli jsme víc nahlas a efektivněji, ale řekl bych, že akce Čisté ruce tedy skončila relativně velmi špinavýma rukama. Tak říká Vladimír Mlynář. Miroslave Beneši, chcete se k něčemu? Já si myslím, že nemůže dopadnout jinak, než jak skončila. To znamená, buď to nějakým prázdným výkřikem a poukazováním na věci, které by stejně nějak dopadly, anebo nerealizováním. Prostě proto, že zatím se to nikde ve světě neosvědčilo a v Itálii, když byla vyhlášena podobná akce, tak se nakonec ukázalo, že nejšpinavější ruce měli právě ti, kteří to nejvíce hlásali. Je to, a já souhlasím, že to je prostě v denní práci té policie. Jestli si vzpomenete na starostu Giulianiho, tak ten, když se pustil do boje s kriminalitou v New Yorku, tak to nedělal na těch velkých projektech, ale naopak prostě na těch menších věcech, kterými to v podstatě všechno začíná, a myslím si, že jeho tažení bylo úspěšné bez toho, že by eliminoval Svobodu, protože ono vždycky boj proti kriminalitě a boj za Svobodu jdou malinko proti sobě. Já bych jenom chtěl upřesnit, systém odměňování obecních úředníků je dán jakýmisi tabulkami. Propustit obecního úředníka je pro samosprávu velmi obtížné, není to jednoduché. Mohl bych opravdu vyprávět řadu příběhů, jak bylo složité se rozejít s člověkem, který mimo jiné například mi předložil k podpisu fakturu za práce, které nebyly vykonané, což já jsem náhodou objevil, a pak se ukázalo, že prostě policie není schopná zjistit, kde byl ten moment jaksi falešný. Ale je to prostě o systematické denodenní práci, a tam k tomu obrázku ještě, já jsem jednou s Janou Bobošíkovou, nebo také byl v nějakém pořadu, kde ona mě mučila před těma volbama v roce 98, a musím se přiznat, že jako člověk, který neznal parlamentní svět, takže tam byl úplně teda jako nic skoro, jo? Protože opravdu odpovídat na velmi kvalifikované dotazy může svým způsobem jenom člověk, který to zná. Tím já chci jenom upozornit, že vždycky, když někdo si představuje hurá, vstoupí noví lidé do politiky, takže potřebují také nějaký čas na zapracování, mimo jiné, aby byli schopni. Gross odpovídal velmi bryskně, druhá věc je pak to porovnání po 4 letech. A já bych si dovolil uvést jeden příklad, který nepochybně v rámci akce Čisté ruce si zasloužil zájem, a to byl H-systém. Myslím si, že tady neexistuje nikdy. Dokonce kauza H-systému přispěla k rozvoji občanské společnosti, protože vzniklo jedno sdružení a jedno družstvo těch lidí, kteří byli postiženi. Ku podivu, to družstvo si dokonce za svého reprezentanta vybralo jednoho z těch bývalých spolumajitelů toho H-systému. Já to nekomentuji dál, já jenom upozorňuji, že si ti postižení vybrali toho, který byl u toho, když k tomu postižení docházelo, zda tak nebo onak, to si netroufám říct. A já jsem interpeloval v této kauze 3 ministry. A tato kauza se stala zajímavou, až celkem mám 9 interpelací v této věci. To není vůbec důležitý, to jenom, aby neznělo, že občanská společnost nemá u Občanské demokratické strany žádného zvuku. Stalo se to zajímavým až ve chvíli, kdy se ukázalo, že šéf poradců předsedy vlády, Šlouf, byl aktivní kdysi v H-systému. Tím já jenom chci upozornit, že prostě případ se stane populárním ve stádiu, kdy
To vůbec neznamená, že se něco vyřeší. Konkrétně v tomto případě mám pocit, že byla vznesena obvinění. Nepamatuji si, že by někdo byl odsouzen, ale je to strašně složitý proces. A jenom teď jako perličku, já jsem naprosto... Teď by se to mělo dostat před soud. Teď by se to mělo dostat před soud. Ale jestli ty lidi něco štvalo, jako oni dokázali, teď řeknu, oplakat majetek, o který přišli. To ještě dokázali v té zoufalosti. Hanka Marvanů, ta zastupovala, teď nevím, jestli mám dojem, že to sdružení, nikoliv to družstvo. Ale jestli ty lidi byli z něčeho zdeptaný, takže prostě nikdo nebyl potrestán. Jim ani nešlo o to, aby někdo šel sedět do kriminálu a tak, ale prostě jim tohleto vadilo. A to je v té permanentní práci, a teď jako jestli já za něco děkuji sociálně demokratické vládě, takže její ministr spravedlnosti předložil návrh zákona o tom přezkušování soudců, protože já osobně si myslím, že toto by mohlo výrazným způsobem přispět ne tomu politickému tlaku, to já myslím, že soudci se dokážou ubránit velmi, ale tomu jinému tlaku, který vedl k extrémnímu prodlužování jednotlivých procesů, asi to říkám správně, nejsem expert přes právo. Tak máme. Zkrácení soudního řízení, ale já se chci jenom vyjádřit ještě k jedné věci. Vy jste tady naznačovali Ivoši Svobodovi, tak já chci jenom připomenout jednu věc, že se hlasovalo ve sněmovně o zbavení imunity pana Kočárníka a tehdy jste proto nehlasovali a tam bylo podezření hospodářské trestné činnosti. Občané chtějí, aby se snížila imunita. Ano, já jsem pro, aby každý poslanec nebo každý politik byl vydán v okamžiku, kdy je podezření hospodářské trestné činnosti. A to si myslím, že je velice významná věc. O Kočárníkovi se hlasovalo v roce 1998 před volbami, to já jsem tady nehlasoval, ale můžu se zeptat, proč jenom hospodářské kriminality? Já myslím, že má imunita být zrušena, basta fili na všechno a hotovo. Ale to je tak významná věc a ta by měla být. Vždycky měl by být ten politik vydán. Ještě stručně Miroslav Beneš. Já jenom mám za sebou dvě udání. A věřte, že to bylo ze strany, troufám si říct, ne tak úplně schopných politiků a je člověku opravdu k tomu, aby se na to vykašlal a zabalil to. Není to nic příjemného, nic jednoduchého. Já si nemyslím, že politici by na sebe měli vzájemně dávat udání. Nech to učiní někdo jiný. Novináři třeba. No, musí být vydán, jinak nemůže být trestný. Tak poprosím o otázku z publika, prosím tady kolega. To je jedno za křesle. Jestli bych mohl mít dotaz, jako já jsem pracoval poblíž záchranky, Pleskot lékař, když bude kolega sestra o srdíčka, jak já se ustaral vaše bezvědomí a na lékaře záchranné služby jsou také často odvedena udání, že tak bokem ukradli peněženku a přesto, ačkoliv je to velmi hněté, tak neprchají z té záchranky, tak si myslím, že by to politici mohli taky zkousnout. A chtěl bych se zeptat všech tří stran, jestli budou propagovat to, co pravil pan Mlynář, jestli budou propagovat skutečně zúžení té imunity na to, čemu má sloužit, to jest k výrokům parlamentu a ne na rychlou jízdu a tak dále. A tak dále, a tak dále. Dobře, budete tedy i v příštím volebním období propagovat snížení imunity? Paní Orgoníková, ano? No ano, já o tu nemám, takže na mě se to vůbec nestahuje, ale jenom si připomenu. No právě, že to není jenom o tom autě. Já chci jenom říct, proč vznikla imunita. Ne, počkejte, držme se v nějaké struktuře otázka, odpověď. Otázka zněla, jestli dobře, budete ano. I nadále. Počkejte, teď to říkáte jako no tak dobrá. No ne, ano. Protože já jsem to chtěla vysvětlit, proč vznikla, protože třeba ve Švédsku. To myslím, že je tady poučené publikum, že opravdu... Ve Švédsku nemůže být zastaven poslanec nikým, když cestuje do sněmovny, aby právě nemohla moc výkonná bránit moci zákonodárné. Pro boha, co se to tady dělo za minulého režimu taky. Když dobře, lidi někam jeli, aby byly odebrány technické budete důkazy. Do budoucnosti tedy proto, aby míra, dosavadní míra té imunity ano, byla snížena. Já ji vůbec nevyužívám, takže ano. Tak, Vladimíre Mlynáři. Myslím, že žijem v jiném režimu, než v tom, který tady odebírá řidičské průkazy. Prosím? Abychom se nespletli. Tak to, jak říká Livie Klausová, žasnu, co zástupce vládní strany říká. Já myslím, že žijeme v demokratické země, že má být imunita zrušena. My jsme navrhli úplně. Úplně.
Dokonce si myslím, že i na ty verbální projevy, na které by to snad mohlo mít jediný smysl, ani tady si myslím, že není potřeba. Kdyby bylo po mém, já bych zrušil vůbec trestnost všech verbálních projevů pro kohokoliv, takže myslím, máte že to nějak s tím paradoxem, programu koalice je úplné zrušení. Myslím, že to, nejsem si úplně jist, já jsem ho nečetl tak podrobně, abych to, takže si nejsem úplně jist. Mám obavu, že to tam nebude, jak znám některé kolegy, ale my jsme to navrhovali s kolegou Výborným hned po volbách v roce 98, neúspěšně ten zákon je připraven. Společně v Pardubickém kraji. Ano, to jsme ještě nekandidovali, ten zákon je připraven a určitě příštím volebním období to zkusím znovu. Jinak musím říct, že považuji za poměrně velký paradox, že jeden z mála poslanců, který byl zbaven imunity, byl Miroslav Sládek, který to měl přesně na to, na co se ta imunita vztahovat měla, totiž na výroky. Takže jsem pro jedno. Pane Beneši, budete mít ve vašem volebním programu některé z dalších dekád. Teď se nebavíme o programech, teď se bavíme o činech, takže... Ne, ta otázka zněla, jestli kdyby, budete i nadále prosazovat, kdyby nebo tento, budete prosazovat. Kdyby tento čin měl takovou podporu, tak prošel, protože koalice a sociální demokracie má většinu ve sněmovně. Já teď uvedu něco jiného. Ono je to trošku složité a nepochybně mi mý kolegové potvrdí, že když přijdete do poslaneckého klubu, do svého poslaneckého klubu, já teď nehodnotím druhé, s návrhem na zrušení odstupného jiného, než je zákoník práce, odměn cestovného jiného, než je ze zákona o cestovních náhradách pro ostatní občany v této zemi, s imunitou pouze na verbální projevy, tak neuspějete. Teď já vám tady prostě popisuju ten svět, jaký je. A já s imunitou nakládám tak, že když mě zastaví policajti, protože jsem jel rychleji a říkám na rovinu, že se toho občas dopustím, tak prostě zaplatím pokutu. Když mě zastaví policajti a chtějí, abych dýchnul, tak dýchnu. Prostě nakládám s ní tak, jak si myslím, že by měla být. No já jsem rád, že jste slušný člověk, ale mě by zajímalo, co na to ODS. Já jsem vám na to odpověděl, že existuje část lidí, která je pro, a existuje část lidí, která není pro. Předvolebně bych tady mohl činit 100% slib, ale já upozorňuji, že ho neumím udělat. Je to napříč stranama, já to potvrzuju. Takže podle mě jediná imunita, která bude kdy zrušena, bude taková ta televizní. Už asi bude nejlepší, co se bude rád udělat. Jindra Šídlo se hlásil to všechno. Dobře, pane Šídlo, jestli chcete, já jsem kolegiální tvor, tak si mě dejte do té skupiny, který není pro. Jinak, když se podíváte na sjetiny při hlasování o rozhodování, zda poslanec X nebo Y má být zbaven imunity, tak je za poslední volební období u mé osoby možné se přesvědčit, zda jsem hlasoval tak nebo onak. Ano, to Já toto neříkám, můžete se podívat, jak jsem hlasoval v těchto případech. Já si myslím, že spíše lidsky, asi spíše je to hlasování o tom, že si dotyčný představuje, jestli náhodou se nebude jednou hlasovat o něm. Lidsky, takhle si to vysvětluji já a promiňte mi, že používám takovouto formulaci, myslím si, že je to tak. Vladimír Mlynář, no, tak já budu méně kolegiální z našeho klubu, je takovým výrazným odpůrcem zrušení imunity kolega poslanec Němec. Známí to ještě i jinými názory. A většinou to probíhá tak, že skutečně, když ten klub, jak říká pan poslanec Beneš, je za zavřenými dveřmi, tak všichni koukají do stolu a někdo řekne, no tak to už tady bylo 10krát, je to blbost, tak co bychom to rušili, je to složitý, komplexní, ten návrh není přesný a tak. Není dopracovaný. A tak se zřídí
komise, že jo, nejlépe. Minule ten náš návrh v roce 98 měl velké problémy ve vlastním klubu, kde ho nepodpořili také všichni, my jsme to měli výslovně v volebním programu, protože tehdy se nakukalo, že byla nějaká komise, no, to jako napříč politickými stranami, aby jsme nebyli obviněni z populismu, že to navrhujeme jenom my. To je takový druhý, jako je oblíbený, že to je populismus. A já si myslím upřímně, že to bude změněno jenom tak, že jednou nějaká poslanecká sněmovna to změní další, tak těsně před volbami, protože tak se měnily taky platy, takže se ta účinnost dá až na tu novou sněmovnu. A když je v té sněmovně dostatek těch, co už jsou na nevolitelných místech, tak ty mají docela tendenci to těm, co tam zůstanou, schválit. Takže to říkám zcela otevřeně a já se přiznám, že díky problémům, já jsem to měl tak naplánováno, že to podám znovu těsně před volbami, že by to tak mohlo vyjít, že by se to při nepozornosti dalo schválit, ale jako ty špidlat nadspal platy, ano, ale bohužel se přiznám, že jsem to padá na mou hlavu, to nezvládl, takže v příštím volebním období. Jinak ale tady funguje prostě stádový efekt, který znáte ze školy, nebo z jakékoliv komunity. Prostě, že do toho parlamentu vstoupíte pln nadšení a očekávání, ale protože parlament z velké části jsou staří mazáci, kteří už tam seděli a člověk, když tam přijde první den, tak nebo první měsíc trefí s bídou do jídelny. A opravdu ti staří mazáci tam jaksi udílejí prostě jako v každé jiné komunitě určují ten režim, tak počase se začnete chovat tak, abyste s těmi kolegy vyšel. A to je důvod, proč tolik lidí prostě vstoupí s tolik nadšením a počase prostě v té věci vychladnou, v té imunitě. A doplněné je to o to, že o mnoho ve většině dalších problémů zjistí, že ty věci jsou prostě nepřeberně složitější, než si mysleli dřív, než do toho parlamentu vstoupili. Protože skutečně většina těch rozhodování, 90% rozhodování v parlamentu není tak jednoduchá, jak vypadá, prosím pěkně, přes média. To není žádná kritika médií, tak to prostě je. Je to složitější, pak je samozřejmě tendence podléhat tomu pocitu, že jsou složitá i takové věci, jako jsou majáčky nebo imunita. Já bych se chtěl ještě po upřesnění zeptat. Já vím, že tvůj kolega Němec, že ho navrhoval neomezenou rychlost na dálnici. 170, ne neomezenou. No, a tak nakolik tady ta touha, nebo ta snaha udržet si imunitu souvisí s tou rychlou jízdou po dálnici? Já vím, že on není z Moravy, že jo, to je z Prahy 10. No poslanci jezdí, jako co mi říkají, tak běžně 200, že jo, po dálnici. Já nevím, já jsem v tomhle v trošku jiné pozici, protože můj ksichtem mediálně znám natolik, že mně se ještě nikdy nestalo, že bych tu imunitu jako použil, protože já, když jsem chycen, tak oni přijdou a řeknou, aha, tak jeďte. A já jsem říkal, co jako, no, teď vy jste ten, Langer, tak jeď, nebo jo, tak jo, vy jste z televize, vy jste ten poslanec, tak jeďte. Já jsem říkal, nejsem, tak jako, jak to víte? No my to víme, jeďte. No a teď jako vždycky to skončí debatou, že my často to nejsem si sám, že jim vnucujete tu pokutu, že jak si zaplatíte, pak si připadáte jak úplný blbec, že prostě vnucujete policajtu, tak to většinou končí slovním napomenutím. Takže já jsem nikdy tu, a mám dokonce obavu, že kdybych nekandidoval, tak ještě nějakou dobu se to se mnou ponese, protože říkal mi Kalvoda, který ne, jsem nedávno... Ne, Kalvoda se to stává furt, mi říkal nedávno. No dobře, Kalvoda, rozumím. No. To je voda. Mezi náma jako vím od jiných mediálně známých lidí, že to se spíš nese s veřejnou známostí toho obličeje, ta tolerance té policie. To vykladali menší. Takže já si upřímně řečeno neumím představit, že by člověk ten průkaz vytáhl a začal jako ty poli peskovat. No tak, ale... Počkejte, já tady čelím politickému tlaku Hany Orgoníkové, která chce taky něco říct. Já jsem slyšel, že pan Holub se ptá všech tří, tak... No, bylo jenom potřeba odstřihnout mediálně známou tvář, rozumíte, toho mikrofonu. On jak vidí mikrofon, tak neumíte čku. Já nejsem pro úplné zrušení imunity. Mělo by to být přesně stanoveno a to je to, co se tady hovoří o tom, že se to vždycky vrátí a nikdy se to neschválí. A znovu opakuju, že prostě ano, za opilství, za podezření z kriminality hospodářské, ano. Ale je to opravdu o populismu. To, co jste tady prvé hovořil, konkrétně z vaší strany, Hana Marvanová, já jsem s ní byla taky v 21. tehdy, tak ona se vyjadřovala, jak je pro zrušení imunity úplně téměř
Ona ji nemá teď. Vyhladit a tak, to je jedno, ale vyhladit a tak dále, ale ona byla tehdy poslankyně. A když se právě hlasovalo o tom vydání pana Kočárníka, proto nehlasovala ani paní Rešová a tak dále. A byli to ti, pan Uhde, kteří podávali ten návrh toho zákona. Čili je to skutečně v mnoha případech o populismu. Řekněme si to úplně otevřeně. Tak Miroslav Beneš, já jenom se omluvím z hlediska těch dopravních přestupků, aby jsme si rozuměli, tak poslanec neznamená, že je beztrestný. Akorát, že ten policista mu nedává pokutu na místě, ale posílá, vypisuje hlášení na poslaneckou sněmovnu a tam nějaký mandátový a imunitní výbor to řeší. A co já vím, tak ty pokuty jsou větší než od policajtů, proto já se nehlásím k svému poslaneckému mandátu a vyndám normální občanku a oni mi řeknou, nevyndáte jiný průkaz a řeknu ne, já žádný jiný nemám. A tak nějak. Potíšel, že to nikdo neví, protože v tom imunitním a mandátním výboru se to nezveřejňuje z nějakého nepochopitelného důvodu. A je teda ale pravda, že ty odpůrci zrušení imunity tvrdí, že jaksi soudci mají takový režim a policisté mají takový režim a že vlastně imunita je jenom vlastně jiný režim projednávání přestupku. Můj názor je ten, že když lidem říkáme některé velmi nepopulární věci, jako že třeba se musí zvýšit věk odchodu do důchodu, nebo zavést školné a takové věci, takže bychom je měli méně rozčilovat takovými věcmi, které ty lidi rozčilují. A mě nebaví prostě trávit čas vysvětlováním, jak je to s imunitou. Já bych radši vysvětloval lidem, že správné zavést poplatek a připlácet si na studium a že se musí zvýšit věk odchodu do důchodu a myslím si, že by nám lidi víc věřili, kdybychom neměli takové potomí výhody. Máte samozřejmě příležitost v kraji, kde kandidujete, tady voliče nezískáte, pokud to není někdo z Pardubic. Není to někdo z Pardubic? Ne. Tak já si myslím, že ještě jedna otázka. Vidím tam ruku nahoře, dobře, vidím dvě ruce nahoře, tak si tam předejte mikrofon, budete blízko sebe. Hulková, já bych si ještě vrátila k té záležitosti čisté ruce. V první polovině 90. let vzniklo mnoho úvěrových podvodů. Ty se dneska dostávají k soudu, ale bohužel trestní senáty to musí hodnotit jako obecné podvody, poněvadž zákonodárci nebyli schopni to rozlišit a ty úvěrové podvody, ty mají daleko vyšší sazbu a s tím se prostě nedá nic dělat u toho soudu. Já sama tedy hovořím za Městský soud v Praze. Ano, tady transformační náklady. Co, chcete k tomu něco říct, nebo jenom to ano, máte pravdu? Je to pravda, fakt je, že to nebylo ze zlé vůle, jenom v těch době počátku 90. let, že to moc nikdo neuměl ty zákony dělat a že vždycky platí. To je ono, ale fakt je, že prostě v České republice došlo k největším přesunu majetku od Bílé hory za posledních 10 let. A fakt je, že tady právo jsme zdědili prostě komunistické, které se s tím neumělo vůbec poradit. A já vytýkám samozřejmě prostě vládám předchozím nebo politické reprezentaci to, že se o tu věc málo starali a že o těch problémech málo mluvili a že tu věc bagatelizovali, že nejpozději od roku 95, kdy už stačilo číst noviny, aby člověk věděl, že se takové věci dějí, takže se ty věci bagatelizovaly. Ale fakt je, že tě představa, že v roce 91 tady jsme měli přijmout nějaké geniální zákony, které by tomu zamezily, prostě není reálná. No to já musím reagovat, protože na to upozorňovala opozice, takže jsme byli v opozici, hovořili jsme o tom, dám teď příklad lehkých topných olejů. Věděla se tom, já mám někdy pocit, že ty zákony se pouštěly bez kontroly toho, té návaznosti k tomu, aby prostě se tohle to mohlo dít. Já jako jsem o tom přesvědčena, poněvadž se o tom vlastně o mě hovořilo, upozorňoval, ale vždycky jsme byli přehlasováni. Podala jste trestní oznámení. Tehdejší vládní garnitura. Teď jste 4 roky v opozici nebyli, změnilo se něco? Já se domnívám, že ano. Je novela toho zákona, říká paní Kulí. Prosím, pane Beneš. Víte, mě trošku mrzí, když všichni víme, jak všechno bylo špatně. Ono to prostě bylo složité, já si pamatuju na oči obrácené v sloup Klauze na začátku 93. roku, když v Českých Budějovicích seděl z částí občanské společnosti nazvané ředitelé bank a on jim říkal, protože tehdy v Českých Budějovicích bylo 19 poboček různých bank a on jim říkal, prosím vás, kde vezmete všechny ty bankéře, kde vezmete všechny ty experty na úvěry. A protože město České Budějovice mělo partnerské město Zůl, což je v bývalém Ostbloku, v bývalém východním Německu a protože jsem tam jezdil upřímně řečeno čerpat zkušenosti, tak jsem se docela o to zajímal. A ono fakt jako v tom bývalém východním Německu zákony začaly platit, marka začala platit, do
pozic okresních úředníků přišli lidi ze západu a potýkali se s naprosto stejnými problémy jako my. Já to teď ani nehájím, ani nebagatelizuji. Nechci, vím, že prostě se přihodilo spousta věcí, ale mrzí mě, když vidíme jenom černé věci a trošku mě zaráží, když politici říkají jenom, že všechno bylo špatně. Ani teď není všechno špatně, prostě je to život. Tam jsem poprosím o poslední otázku. Já se ospravedlňujem, že budem hovoriť po slovensky. Doufám, že ma budete rozumieť. Moja otázka sa týka vzťahu občana a politiky. Minulý týždeň som z hrôzou sa dočítal jednu informáciu. Rád by som počul od tu prítomných, či je pravdivá. Týkala sa reakcie pána Pejna na aktivity nejakého hospodského spolku v dedinke na Křivoklátsku, ktorá tam začala... To ste četli v týdenníku Reflex? Nebolo to, bolo to v denníku. Tak bolo to v denníku, ale tam sa to objavil. Áno, tak to by som... Ja som proste z toho bol zhrozený, že on tam uvádza informáciu, že politická činnosť mimo politické strany je v podstate u nás nezákonná činnosť. Takže ja sa chcem spýtať, čo je definícia politickej činnosti, či to, čo my tu teraz predvádzame navzájom spoločne, je politická činnosť a či existuje niečo také, ako... Či existuje teda niečo také, čo teda ten pán Pejn uvádza. Je to nezákonné, alebo je to zákonné? Do akej miery? Já možná pro připomenu těm, nebo pro objasnění těm, kteří to nečetli, ten článek zhruba spočíval v tom, že kdysi na Křivoklátsku nebo na Karlštejnsku je taková vesnice, která má hospodu. Jsem tam byl. A tamní štamgasti, kteří vytvořili politiky, potom takovou, zvou tam politiky, někteří chodí, někteří odpovědí na pozvání třeba omluvou, že nemůžou, jiní třeba odpoví tak, jako Jiří Pejn z Občanské demokratické strany, že tato aktivita vlastně je nezákonná, takhle se dá ve stručnosti interpretovat ten článek, který vyšel tuším v Lidových novinách. Zareaguju, protože jsem tam byl. Jiří Pejn je zvláštní postava českého parlamentu, už v tom příštím parlamentu nebude, má na spoustu, pokud má na spoustu věcí velmi radikální, jak to řeknu kultivovaně, pozoruhodné názory, na spoustu věcí, které jsou někdy zajímavé a někdy z mého pohledu šílené. Já bych tento názor zařadil do té druhé kategorie. Já jsem na tom v té hospodě byl, protože oni to dělají tak, že a patří to k jedním z nejlepších mých zážitků za poslední roky v politice. Oni to dělají tak, že pošlou e-mailem, který mají v té hospodě, což je fascinující záležitost, prostě mail vytipovanému politikovi a napíšou mu, jestli nechce přijít na besedu. Do toho mailu celkem správně, popravdě napíšou, že jsou skupina lidí, která se tam schází na pivo a že prostě by jako si s ním chtěli pokecat. A já jsem jim hned odpověděl a za týden jsem tam přijel, mají kroniku, kde jsou vyfoceni ty politici a je velmi zajímavé, kdo tam všechno byl. Tak byl tam Ransdorf, byl tam Majzlík v době teda, když ještě než byl náš místopředseda, pak tam byla paní poslankyně Dundáčková, což mě velmi překvapilo. Dlouho zvou už pana Zahradila, ale nějak se nemůžou domluvit. Byl jsem tam já a byl tam Miloš Zeman, ale v době, kdy jezdil se Zemákem ještě. A ta společnost je skutečně asi 9 či 10 pánů přítomným novinářům doporučuji udělat reportáž, protože je to opravdu strhující zážitek občanské společnosti. A ty chlapi tam prostě normálně chodí na pivo každou, teď nevím, jestli středu nebo čtvrtek, a nadávali tam na politiku. Tak dostal jedno z nich prostě geniální nápad, že začnou zkoušet ty politiky zvát. A přijdete tam a tam prostě sedí 9, 10, 12 chlapů, pak přijdou manželky po čase pro ně. A já jsem tam měl prostě velmi příjemnou... I pro ty hosty? Ne. Velmi příjemnou, milou debatu. A myslím, že Jirku Pejna v tomhle nemusíte vydávat za názor Občanské demokratické strany. To já berím, jako to všetko berím, ale tam byla jasně povedaná veta, že tato činnost, akákoľvek politická činnost mimo politické strany je nezákonná. Já se pýtám teda priamo, existují takéto zákony, alebo nie? Existují, alebo nie? Já nemám prehľad v zákonoch, takže
zapýtám a chcem ujistit, nebo to jinak mám z toho hrozu, že lidé... Možná bude autentičtější, když odpoví zástupce Občanské demokratické strany. Neexistuje. Tak to s tím uklidím. Já mám pocit, že dotaz položil můj spolužák z vysoké školy. Zdravím tě, ahoj. Takže tady je známá vaší sestry, spolužák z vysoké školy. To si všechno zaplatil. Ale my vždycky obvykle, když se na klubu radíme, že některé věci je třeba, aby vystoupil jenom jeden zástupce klubu, a dohadují se o tom předsedové klubů napříč politickým spektrem, aby z něčeho nebyla taškařice nebo šaškárna, tak vždycky zazní, no, každá strana má svého Pejna. Jirka Pejn má své rázné myšlenky, on také studoval jadernou fyziku, takže ono to s určitým způsobem možná nějak souvisí. V žádném případě takový zákon není. Tečka. Kdybyste do té hospody jel, kdybyste dostal e-mailem? Za prvé jsem nedostal pozvání, za druhé bych se zeptal, jaké tam točí pivo. To si nemůžete dát, až řídíte a máte tu imunitu. To bych se tam nechal odvést. A zřejmě ty dny, to je spíš tam ve středu, protože ve čtvrtek se schází občanská společnost u magistra Kellyho, že jo, zase. Tady v jiné hospodě. No je to, když se jde na Křivoklát. Roztoky u Křivoklátu a před mostem doleva. Když se jdete dolů, tak před mostem doleva a asi po 100 metrech, 150 metrech je vlevo hospoda, kde to je. Tak protože už jsme začali takové jako příjemné hospodské téma, tak když dovolíte, já bych tu debatu, která už trvá hodinu a tři čtvrtě. Tam byl ještě dotaz. Tam byl... Kolega Mlinář mi to tady moderuje, tak jo, tak. Ne, já bych jenom chtěl panu Benešovi ještě. Já si zase pamatuju, když pan Klaus prohlašoval, že privatizace musí předběhnout právníky. To jako s tím, jak to bylo s těma zákonama, že jste to neuměli, ona to není tak dalece pravda. Ty jsi nějak říkal, že ekonomové musí přeběhnout, že se musí zasnout. Já bych chtěl poprosit, aby byla autentická citace. Já, jestli dovolíte, si pamatuju na jeden výrok, za který je peskován, a to, že v roce 96 slíbil, že v roce 2000 bude průměrná mzda 20 000 korun, což je pravda. Akorát ta věta měla návětí sestávající ze dvou částí. Za předpokladu udržení tohoto tempa hospodářského růstu a udržení míry inflace budou v roce 2000 průměrné mzdy 20 000. To návětí samozřejmě už nikdo neuvádí a dává se to jenom do souvislosti s tou druhou částí výroku. Já nepochybuji, že i tadyhle bude něco takového, protože si nedovedu představit formulování takovéto jednoduché věty. Co když bylo před volbami tenkrát? Ovšem, pan Klaus má vždycky pravdu, aspoň to pořád říká, ne, že? Ne, tak před volbami by to určitě přece neřekl. Pane Pokorný, můžu poslední větu ještě? Tak poslední, pane doktore. Já nerad absolutně nic zvláštního bych nechtěl říci, ale opravdu nelze si nespomenout na památný výrok, který pevně doufám, že budu citovat přesně vašeho pana předsedy, s takovým tím typickým povytažením obočí, neznám špinavé peníze. To vidí všichni a je to, myslím, bylo jeden z podnětů, proč se spustila řada zločinů. Tak ne, ono opravdu teď jako na to reagovat je velmi, velmi složité. Já bych jenom chtěl poprosit, abychom si vzpomněli, v jaké souvislosti to bylo řečeno a já nevím, jak tam pan Šídlo reaguje, je jeden z mála, kterého já vidím, protože na něj jde světlo, ale jinak bych chtěl poprosit, abychom když tak hledali tu cestu, jak ty špinavé peníze označit. Ono to opravdu není tak jednoduché. No, a takhle bychom se tady mohli bavit. Ještě nebyla tu politická vůle. Myslím, že jste to zhodnotila přesně. Já bych teď, když dovolíte, na úplný závěr poprosil jednoho každého z hostů, kdyby se obrátil se dvěma otázkami na své... které by měly směřovat do budoucna, do situace po budoucích volbách, protože oni se všichni znají, my už je taky pomalu všichni známe a pro mnohé z nás třeba to, co jsme tady slyšeli, nebylo ničím překvapivým. Možná jsou ty debaty už pořád takové dokolečka, že ten žánr, kterému se říká diskuse, kdy jedna naslouchá tomu druhému a třeba pootočí, poopraví svůj názor, jo, a tak potom to může být nějak produktivně, jak se to vyvíjet. Kdyby každý položil dvě otázky zástupcům těch druhých dalších politických
politických stran. Ty se pokusí třeba odpovědět nebo neodpovědět a my potom, abyste neodešli s pocitem nějaké frustrace a skepse, máme pro vás ještě ne to, co bylo před 4 lety, ale to, co bylo před více než 40 lety. Tak první otázku bych chtěl slyšet o Hany Orgoníkové. Na co byste se chtěla zeptat Vladimíra Mlynáře? Politické. No, to je na vás, paní poslankyně. To je na vás. Vladimír Mlynář se trochu zarděl. I soukromí, já vůbec to neomezuju. Do které strany půjdete, až zanikne Unie svobody? První otázka. Dvě chcete na něj? No ne, jednu na něj, jednu na pana Beneše. No to je zlá ošklivá otázka. No ale odpovězte. Určitě. Já jsem o tom nepřemýšlel, já doufám, že Unie svobody nezanikne. No. Tak, spokojená s takovouhle odpovědí? No nejsem, to bude složitější, ale Se máte nějakou dělat, nabídku nebo něco? Jako jedině k sňatku, pane poslanče. No, tak to asi půjdu do ODS. Tak, otázka pro Miroslava Beneše, od vás, paní Orgoníková. Co by vás na tom místo předsedovi ODS tak zajímalo? Já vůbec nevím, co by mě na panu Benešovi zajímalo. Já bych chtěla... Třeba na ODS, tak reprezentuje tu stranu. Nic, nemusíte, pokud je to příliš... Já se snad na něco zeptám. I to je otázka. Vladimír Dunář, otázka na Hanu Orgoníkovou a na Miroslava Beneše. Tak já teda se přiznám, že taky jsem už vyšel ze cviku novinářského. No já bych se zeptal, já budu šetřit kolegu Beneše a zeptám se ho něco, co jsem se chtěl zeptat, až se potkáme. Protože my jsme spolu vedli debaty nad reformou veřejné správy, která byla schválena a on patří k velkým kritikům té věci a k takovým těžším uvnitř své strany, protože my jsme nakonec ten projekt podpořili, ale kladu si nad tím mnohé otazníky, které jsou podobné. Počkejte, jak to máte v té Unii svobody, jestli byste její černá ovce nebo bílá vrána, že tak jako vždycky se vůči ním vymezujete. Black and white, tady se mi napovídá, nevím. A no tak já jsem se, víte, naučil v té politice se vrátit k tomu, že se začínám řídit zpátky svým vlastním rozumem a ne tím stranickým a je to velká úleva. Ale já jsem se chtěl zeptat pana Benešek, co by vlastně, kdyby vyhrál volby z 51%, hypoteticky, co by s tou reformou veřejné správy dělal teď, když už to je rozjeté? To je teda těžká otázka, to říkám rovnou. Jestli se dá nějak stručně říct. Ono, to je taková věc, která zdánlivě lidi nezajímá, protože oni nerozlišují, co je obec, kraj, stát, prostě musí někam na úřad. A samozřejmě na ně nějakým způsobem dopadne a já jsem hodně přemýšlel o tom, jaké budou všechny ty dopady a proto jsem před některými těmi kroky varoval. V něčem se to podařilo, v něčem ne, ale k té otázce. Já si myslím, že prostě nezbyde nic jiného, než znovu si sednout k těm funkcím a škrtat, protože jiné řešení to nejde. Podle mého názoru už není možné z těch obcí to vzít zpátky. Je jedině možné, a v tom asi my budeme spíš na té parketě, hledat elektronickou cestu, jak zapojit ty peníze, které se do té výpočetní techniky dali, aby... Například, představte si, tady v Praze to není váš problém, ale v Českých Budějovicích evidence motorových vozidel byla 1. ledna minulého roku převedena na okresní úřad. A teď 1. ledna příštího roku mají ty šanony nebo ty kartotéky být rozděleny na 3 úřady. Naprostá podle bydliště, jo, takže naprostá hovadina a zlotřilost. Jo, takže tohle já si asi tak představuji. To znamená, aby ty databáze zůstaly tam, kde jsou, a pokud možno, aby nějakým interfejsem elektronickým to bylo ovládnuto a nedošlo k tomu totálnímu rozbití těchto věcí. Má Vladimír Mlynář otázku na paní poslankyni Orgoníkovou? No, já se teď strašně omlouvám, paní poslankyně nedávno řekla něco takového, co mě strašně vyrazilo dech, nepamatuješ si to? Ne, vy jste zaútočila na někoho takovým, to je jmenování soudky. Ne, přečetl jsem v novinách, mě to od vás hrozně překvapilo, protože jste taková nějak mírná osoba, že jste řekla, že to jmenování Wagnerové u soudkyní ústavního soudu
nějaký spiknutí nebo něco, nebo je to, co jste to říkala? Spiknutí to určitě. Ne, nebo co jste to říkala? Čtěte noviny, pane kolego. Čtěte noviny. Pamatujete si to? Nebo je začněte psát. Já jsem se na to chtěl zeptat. No já to můžu zopakovat, já jsem řekla, že týká se to kauze Walderode. Jo, Walderode, tak to Walder. Dvojitý V, no. Přece jenom ještě s tím zdravým rozumem v té politice to není tak. Walderode, no. No, a rušením Benešových dekretů. Já jsem vyslovila pouze obavu, že paní Eliška Wagnerová byla jmenována ústavní soudkyní. Aby mu vrát, aby zpochybnila Benešovy dekrety. Je to tak? Tak jsem to neřekla. Ne. Tak řekněte, jak jste to řekla, ať je tazatel ukojen. Že mám obavu, že Eliška Wagnerová byla jmenována ústavní soudkyní proto, aby Benešovy dekrety mohly být rušeny. No a kde jste to vzala? Jak jste na to přišla? To jsem se chtěla zeptat. No. A víte, že to vím. A potom nakonec... A odkaď? To je vážná věc totiž, jako to by znamenalo, že... Já jsem řekla, že mám obavy. A ty obavy jsou a paní Wagnerová je nevyvrátila, než se vyjadřovala těch novin. Hned večer mi telefonovala, což mě teda strašně překvapilo. A prostě já mám takovou tuhletu obavu, já ji prostě mám. Některá rozhodnutí ústavního soudu jsou úplně jako zvláštní a my se teď vyvarováváme toho, že tedy Evropa nebude, nebo Evropská unie nebude požadovat zrušení Benešových dekretů a tak dále, pak si to uděláme sami v rámci našeho právního řádu. Takže jako to já na to upozorňuji, že potom nakonec, že unie nebude na tom trvat, my, ta Evropa prostě to bude tolerovat, ale pak si to můžeme udělat v rámci právního řádu svého vlastního a ten ústavní soud je k tomu jediný, který to může udělat. Čili já z toho mám upřímnou obavu. Já jsem pouze na to upozornila. Spokojen s odpovědí. To ne, ale tak... Můžeme si o tom popovídat jindy. Můžeme tady, to by zajímalo. Miroslav Beneš má tu komparativní výhodu poslední dvou otázek. Já si myslím, že politici jsou poměrně hodně mučeni a do těch, z těch debat chodí obvykle, aby přesvědčili svým způsobem přesvědčené. Takže já na pana kolegu Mlynáře už jsem otázku položil, on nevěděl, to znamená, jaké pivo čepují tam v té hospodě. A na paní poslankyni Orgoníkovou, jestli bych mohl, tak bych položil tu otázku, kterou ona předtím šatně položila panu poslanci Mlynářovi, jestli je tady ta její dcera. Je. Děkuji. A jmenuje se, má stejné příjmení jako vy? Ano. Takže dosud svobodná? Ano. Děkujeme za odpověď. Přátelé, povídali jsme si tady s třemi politiky, Hanou Orgoníkovou z ČSSD, Vladimírem Mlynářem z Unie svobody demokratické unie, koalice, a nepátrejte teďka, Miroslavem Benešem z Občanské demokratické strany, režisér Pavel Koutecký, který je muž, jež má rád, když věc má konec dobrý, všechno dobré, tak měl takový pocit, že byste mohli odcházet domů jako skeptičtí a říkat si, ježiš, ta politika, to je furt do kolečka, a teď zase nic neřekli a zase jsme se nic nerozvěděli a tak, a teď jsou to jenom řeči. Takže on udělal takový střihový záznam, který vlastně tohle všechno ne tak úplně eliminuje, ale prostřednictvím jisté vzpomínky nám možná bude interpretovat, že to není tak úplně hrozné. To bylo dobrý souvětí. Děkuju za pozornost a podívejte se. V sobotu dostoupila horečka vrcholu. Na ulicích se debatovalo o vedoucích myšlenkách jednotlivých stran a o nadějích na vítězství. Ale nikde nedošlo k rušivým výjevům, všechno se dělo skutečně v demokratické rozprávce. Každá strana chce vyhrát. To nezáleží na tom, která strana vyhrá. Vyhrát musí Národní front a Košický program. Ve 4 hodiny volby skončily. Hned vyrazili do ulic dobrovolníci, aby město vyčistili. Ve volbách vypadala Praha tak trochu jako o pouti. Nyní se musí dát všechno do pořádku. Letos jdeme do voleb docela jinak, než jak tomu bývalo kdysi a ještě i při posledních volbách v roce 1946. Tehdy bývala Praha téměř skryta podvolebními plakáty jednotlivých stran a ulice a náměstí byly pokryty silnou vrstvou letáků a tištěných slibů. Mnoho sil a pracovních hodin bylo pak zapotřebí, aby se Praha opět vyčistila.
Dnes čistíme Prahu před volbami. Směna primátora města Prahy doktora Vacka má na svém štítě heslo: prací jdeme do vítězných voleb, ne hádkou. A ráno 30. mája veselo se vyšlo k urnám, k slobodným československým volbám. V Devínskej Novej Vsi na Slovensku, tak ako na mnohých a mnohých iných miestach, išla mládež voliť spoločne. A nikde ani stopy po nátlaku alebo po volebných šmajkloch. Každý, kdo jen trochu mohl, přišel volit. A k těm, kteří nemohli, přišla volební urna. A v hlavním městě, na třetím nádvoří Pražského hradu, přichází první občan republiky, prezident Antonín Zápotocký schodí, splnit svoji čestnou občanskou povinnost. Muziky hrály, ba i písnička leckde vytryskla na cestě do volebního střediska. Už během dopoledne se zbíhaly z různých koutů země zprávy. Odvolilo nám 70, 80, 90%. Dali jsme důvěru svým kandidátům. Co já vím, já se v tom ještě velmi nevyznám, ještě budem iba prvý raz volit, takže... A že budu poctivý a spravodlivý. Pravda, Starka? Ano, ano. Aby nám konečně postavili jeden pěkný stadion s umělým osvětlením. 22. říjen byl pro všechny občany Československé socialistické republiky dnem svátečním. Ešte pred poludním dokončovali členovia volebných komisí v celej našej vlasti posledné prípravy na všeobecné voľby kandidátov Národného frontu do všetkých zastupiteľských orgánov. Výstavba nového mostu, uskutočňovaná v posledných rokoch, bola najlepším argumentom v predvolebnej agitácii za socialistickú prítomnosť i budúcnosť. Voliči, ktorí po dva dní odovzdávali svoje hlasy za kandidátov Národného frontu, vyjadrovali, čo cítili, čo mysleli, čo viedlo ich ruku s hlasovacími lístkami. V ich názoroch nebolo rozdielu. Ich citom a myšlienkam bola spoločná hrdosť nad tým, že sú občanmi Socialistickej republiky, ktorú chcú mať krajšiu a silnejšiu a život v nej ešte bohatší a spokojnejší. Vzpomínka na minulost a já vám přeju hezký večer. Děkujeme, na shledanou.